Double check. Double check? Double, jo. Pro tleska. Tleska, jo. <klaps> to není možný, ty Je to dobrý? Okay. Abych to považoval za odstavaný. Ale no, tři. Takže dneska bez 3, 2, 1? Tak 3, 2, 1. Ale já bych tam stejně dal celý. Já ho tam. Je to takový ne? Určitě, to, určitě to tleskání. <laughs> A to tam dáme musíme. Musí... Čau, Petě, jak se máš? Čau, Petě. Výborně. Petě je náš kamarád, abychom ho na začátek nějak představili. Petě je nějak náš dlouholetý kamarád, um, se kterým jsme se poznali před spoustou let, někde na plachetnici v Chorvatsku. Co jste tam dělali? spolu Hele, normálně nic, jsme si půjčili gumový člun, ale jsme se tam prostě pro, projet jako Zeman, když na rybníku. No a oni nám k tomu dali celou plachetnici k tomu Přesně. K tomu. A Pétě je taky spoluzakladatel uh, Nat.cz, CZ s dvěma NAT, což je přírodní kosmetika, kterou se svojí partnerkou začali vyrábět. A tak díky, že jsi přišel k nám do broadcastu. No já děkuji, že jste mě pozvali, kluci. Po předchozím díle, který byl takový trošku chaotický a kde jsme teda zapomněli natáčet zvuk přes mikrofony, tak jenom jsme tady dělali dlouhý double checky, ale myslím si, že teď už by tady měl být problém. Každopádně za ten minulý díl se ještě jednou umlouváme. Ale to není natáčet zvuk, nahrát zvuk. Jo, pardon, nahrát, zvuk. zvuk. No takže tak jako tak, teď už to bude všechno v pořádku, dáme si na to větší pozor. Dobře. Uvidíme. Tak jo, Hele, tak ještě jednou díky, že jsi přišel a a co je nový? Jak si daří? Jsem tě dlouho neviděl. Ale my máme teďka úplně největší novinku, ale to je to, že mladý se strašně rozmluví. A, a v jeho repertoáru každý den přibývá tři, čtyři slova. Jezkej. A ty, to kolik mu kom... je teďko? Hele, dva roky mu byly. Dva roky. 4. října mu byly dva roky. Ty to. No, takže to je, to je nejhezčí, no. to mi dělá strašnou radost. Prostě. A ty jsi nám tady vyprávěl, že teď chceš víc natáčet videa? Jeho, nebo... <laughs> já už víc natáčím videa. Už jsi si začal? Si začal jo? Jo, jo, já víc natáčím videa a uh, vlastně jsem hodně málo uh, natáčel videa předtím, než, uh, než se Adriánek narodil a když, když vlastně přišel, tak jsem si uvědomil, že chci mít víc videí mm. a hlavně, že chci mít víc videí, když on je tam s někým. Mm. Jo, když někde běhá sám, tak to jako není není úplně to, co, uh, co mě nejvíc zajímá. Nejvíc mě zajímala vlastně ta interakce, jak se lidi těší z něj, jak moc se těší z nich a tak dále. Yes, a no. Mám málo videí toho, jak ječí. <laughs> <laughs> to jsi měl doplnit. To ale toho mám málo. No. Yeah. <laughs> Takže je... máš teď plný mobil videí. Mám furt, no, mám ho pořád plný. <laughs> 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 A... Jaké je teda, když, když mu jako dva roky, si říkal? Dva roky. No Jaké je, je? Hele, má ohromnou schopnost prostě se učit, a ostatně jako všechny děti. Jo. Hmm. A, a nemá schopnost dělat dvě věci najednou. A nemá schopnost prostě nechat si do věc, nechat si mluvit do věcí, což je lidská podle mě přirozenost. Jo, že chceš hmm. něco udělat a nezajímá tě, co si myslí ostatní. Yeah. A, a obecně jako žijeme ve společnosti, která je tak strašně složitá a působí na nás tolik věcí, že my si jako dospělí nejsme ochotní zvyknout na to, že ty děti to nechápou, že toho je prostě tolik, co musí zohlednit a je toho tolik těch pravidel a, a, a že prostě on je tak jednoduchý a ještě to inspiruje prostě no. Takže jak jsme říkali, že se, se ptají, co je novýho, tak je taky novýho to, že děláme jenom jednu věc. <laughs> Skvělý, <laughs> že je. možná, možná, že to je taky trochu jakoby příspěvek toho, je. Že, máme, že máme to malý lidský mládě doma. Já nevím, jako, jak je to s tou výchovou, ale jako v celku dává smysl, že ty děti prostě necháš dělat víceméně, ať si ten svět objevují po svém a, a, za stolik je jako nekoriguješ. Na druhou stranu potom tě vždycky se když někde v letadle nebo v restauraci a tam nějaký dítě hrozně řve. Ale jako... Chtěl by to vždycky najít nějaký balanc mezi tím. No, no a jak to uděláš, ty? No, ale víš co, uh, my máme to, my to máme nastavený tak, že my říkáme, že Adrian si vybral nás. Jo, ne my jeho. My, my, jsme neměli žádný objednávkový formulář. Jasně. Jo, my jsme prostě uh, se měli rádi a prostě jsme ne, jednoho dne si řekli, že by bylo krásné, že by jsme měli dítě a uh, on se nás vybral a přišel. Takže na, na, jednu stranu ho milujeme a respektujeme, a, ale na druhou stranu prostě uh, se nehodláme n, nechat totálně omezovat tím, že je tady. Mm. To znamená, a to ten balans samotný už samo přináší. Jo. A chováme se, já se k němu snažím chovat jako k dospělému. Prostě. A když ty, když půjdu s tebou do krámu a ty začneš řvát u kasy prostě a tak dále, tak za tebou nepůjdu a nedávdi facku. Že? Jo. No jasně. půjdu a řeknu, ty ve, co se šílíš? Jako? <laughs> Prober se. Tak ta facka by stejně nepůjmovala. <laughs> Ani v jednom <laughs> případě. Si, řeknu, ti, řeknu ti, prostě, ať něco děláš, ať se jasně, nějak jako vychováš, nebo ať jakože že jdu pryč, jo, Nebo, nebo půjdu rovnou pryč možná. A, a, snažím se prostě stejně chovat k němu. No. A, a zajímavé je ale, jak tu rodičovskou roli v tu chvíli, kdy ty z ní vlastně rezignuješ, ty k hmm. se k němu chováš jako k dospělýmu, najednou okamžitě začnou zůst, uh, jako zastávat ty lidi. Fá. Který, to mají, no, jasný, který mají z domova naučený hmm. a že je potřeba ty děti vychovat. Já, to znamená, dneska jsme byli uh, v Hornbachu já jsem nakupoval tři a půl metru dlouhou fošnu. A jako když jdeš s malým dítětem, tři a půl metrovou fošnou. A <laughs> Pomáhal ti, říkáš. Dvěma lána, no chtěl a říkal moje, moje. To umí tak týden. Jo, takže, a, tak to není úplně jednoduchý to zorganizovat. A, a u té kasy prostě paní měla pocit, že ho musí prostě zvednout ze země, když on nechce jít. Hmm. On prostě si tam sednul a, a měl tam to svoje lano, prostě, který si koupil a, a, a nechtěl nikam jít. A paní prostě hned z té kasy jako vyběhla. Tam měla normální zákazníka, který ho měl obsluhovat. A ten její put, mateřský a ten její rodičovský put prostě byl mnohem silnější <laughs> než její prostě pracovní povinnosti. Nějaká byl... pokladná, to ser. Ne, ne, se... Nezájem. Je rovnám. tady malý dítě, který potřebuje prostě můj péč. No, no. potřebuje říct, určitě svět říkala, tak pojď, tak já ti toho krtečka dám a vstaneš a tohle toho. Já jsem se jenom smál, nechal jsem je vejít, ať si to vyříděj. Yeah. Jo. A viděl jsem, že jemu to prostě nedochází, že já teda chci jít pryč, tak jsem vzal tři a půl metrovou fošnu, jsem, odcházel jsem z Hornbachu pryč a říkám, Áďo, tak čau. A v momentě, kdy mu řekneš, Áďo, tak čau, tak on nechce být sám. Yes, yeah. Takže se sebere a začne sbírat krtečka a lanu a jde za tebou. <laughs> <laughs> Takže, to je výborný. Že to je taky to je. taková lidská přirozenost, že člověk jako nechce no, být sám. Ne, že? Že to je takový jako. Těch si to neuvědomuje, ale tak to je od malička. Jo, jo. Že? To je on přišak. se bojí a, a jakoby do té doby, dokud je s tebou a je v té svojí v komfortní zóně, tak bude zkoušet cokoliv. Bude zkoušet, kam až prostě šahá jakoby jeho schopnost ovlivňovat věci, bude zkoušet, kam až sahá jeho schopnost uh, uh, jo, omezovat tebe. Jo? Hmm. Protože on hledá vlastně ten, ten svůj jak se vlastně zapojit. Hmm, hmm, a, hmm. Takže potřebuje si ty hranice stanovit. A on je teďka kolem těch dvou let přesně v, tý, v, tý, v tom období, kdy si ty hranice stanovuje. A, a mně se to líbí, já to objevuju, smiju se tomu a někdo to samozřejmě může mít jinak, takže do toho zasalu. Je to dobrý, no já si pamatuju, když jsme byli teďka na Slavníku, vím, pár měsíců zpátky, jak jsme se tam potkali hmm? a měl jsi tam, měl jsi tam malýho ta, ta restaurace mu celá patřila, to bylo yeah. neuvěřitelné, tam, tam nic jiného se nedělo v té restauraci, než když tam byl von, a všichni se s ním chtěli povídat, všichni ho chtěli vidět. Jsou, Bez prostě, no. ne, Jsou nemaj, bezprostřední prostě, nemaj nemají na sobě nanesený o, ty vrstvy a vrstvy Očekávání mm. pravidel všeho a všeho a, možného. A to je na nich strašně přitažlivý, mm. stejně jako na zvířatech. Mm. Jo? A, a všechno, co dělají, tak je rizí. Jestli křičí, nebo, nebo prostě mají radost, nebo si hrajou, nebo mm. cokoliv dělají, tak to dělají 100%. a dělají právě jednu věc. Mm. A, a to, je, to, je, to, je, to je skvělý na nich. A to se od nich jako můžeme hodně součit. No ty jsi se zase naučil, protože co si tě pamatuju, tak ty si dělal vždycky 15 věcí současně a teď, teď si říkal, když jsi přišel, že děláš jenom jednu. Co no, se to stalo? Je, je to tak, no. Uh, no stalo se to, že jsem se z toho poučil, že jsem dělal 15 věcí současně. A ty a... jsi nějak naboural nebo? Ne, ne, ne nenaboural jsem, ale... Kdyby jsi chtěl víno, pivo, tak si řekni. Jo, díky. Nenaboural jsem, ale uh, uvědomil jsem si, že... To, proč vlastně ty věci jsem dělal, se nestávalo skutečností. Jo? Že třeba některé ty věci byly úspěšné, co se týče peněz a tak dále, ale nepřinášely mi to, co já jsem chtěl. To, ne, nepřinášely mi prostě ty, ty... To, co vlastně mě pudilo k tomu, abych se do toho pouštěl. Hmm. A, tak jsem si řekl, že to asi možná bude tím, že jako jich dělám hodně a i doma mi to pomohlo musím říct že to že jsem vlastně skončil v každodenní práci že jo od... my jsme se potkali ve spořitelně no. tak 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 od 8 do 5 tak, tak mi to pomohlo v tom že jsem mnohem víc začal vnímat to, co potřebujeme my všichni. Hmm. Nejenom to, co jako potřebuju já, to, co chci, to, co mě baví, to, co by jsem rád. A, a začal jsem to i cítit. Nejenom, hmm. že jsem to pochopil, ale začal jsem to i cítit. A v momentě, kdy jsem to začal cítit, tak bylo pro mě mnohem jednodušší prostě začít říkat jedno těm lidem, kteří se podíleli na těch věcech, s kterými jsem je zblbnul. Hmm. A, a sorry, kluci, sorry, holky, <laughs> se omlouvám, ale a moje místo je Tady a tady. Asi. A oni to pochopili a, a během pár týdnů začali závidět. <laughs> <laughs> Protože to spousta lidí jako neumí. No. Hle, ne, a to se udělalo úplně programově, nebo, nebo to přišlo nějak, jako že to přišlo a, ne, a pak si z toho všimnul jako až, až následně? Uh, neudělal jsem to programově, ale dělal jsem to jednu věc po druhý. Uh, jo, že vlastně přišlo to, že jsem. Začal brát vážně důsledky toho, co, do čeho se pouštím a co slibuju. Hmm. To, to je všechno. Hmm. A, a ne, neřekl jsem si: OK, fajn, tak tady je tady těch osm aktivit, který mám. Tak teď vezmu telefon a zavolám všem těm lidem a řeknu jim, jim že je končím. No. V momentě, kdy ta aktivita prostě ještě vlastně prokázala, že vůbec žije, a tak jsem se k tomu jako vrátil. Sednul jsem si s těma lidma a řekl jsem si, hele, já to mám tak, tak a tak. Takže teď jako ti nemůžu slíbit ani tohle, ani tohle, ani tohle. A budu rád, když se to někdy v budoucnu bude rozvíjet, ale chápu, když to je tempo, mm. je prostě jiný, takže no, a většinou to je... Mě, mě, třeba jako na tom fascinovala jako jedna věc, nemyslím na tom jako tvém případu, ale mně se třeba stalo, že jsem um, jednu chvíli, uh, že, jsem si, že, jsem že, jsem, že toho měli rozjetý tak jako vždycky prostě spoustu věcí, a v jednu chvíli prostě jsem si říkal, co když se, se stane, když prostě teď dva, tři týdny se na tu jednu věc ani nepodívám. A samozřejmě se nestalo vůbec nic, že? Jasný, no. prostě jsem měl víc času na ty jiné věci. Že? No. Ale to je přesně ono, jako v momentě, kdy člověk jako si uvědomí, že asi to, co dělá v takovémhle měřítku, tak asi úplně nedává moc smysl. Nebo Nevím, jako v něčem je dobrý třeba specializovat se na jednu věc a být v tom strašně úžasný, ale zase ty úžasnosti asi nedosáhneš po každý, že jo? Prostě musíš najít něco, něco, co je, nevím, jako ne každý je prostě, já nevím, Usain Bolt, v nějaké věci. Prostě buď musíš najít, musíš mít takový štěstí, že najdeš nějakou věc, ve které ty budeš ten Usain Bolt, a nebo můžeš zkusit prostě víc věcí. Taková teda byla moje strategie, já nevím, já mezi nějakýma 20, 30 rokama, že jsem jo. si říkal, že prostě vyzkouším všecko možné, jo. abych zjistil, co mě třeba baví, nebo v čem jsem dobrý, nebo, nebo tak něco. A potom člověk jako zjistí, že už ho třeba ta práce ani tak jako nebaví, nebo radši by dělal <laughs> něco, jako, co by dávalo smysl jemu. A nebo přijdeš na to, že prostě třeba jako to, že vyděláváš hodně peněz, takže to není prostě to, co bys jako, to, to není ten cíl prostě. A ten cíl je možná něco, že prostě člověk, je třeba dělá něco hrát, což podle mě hrozně malý takhle má, že No jasně, no. A hlavně, já jsem vždycky bral, když šlo o moji profesi, tak jsem se rozhodoval, kde budu působit a co budu dělat podle toho, kolik se to naučím. Hmm. A kolik toho bude zajímavého a co dokážu vlastně přinést ze svého života nového. A v podstatě celá moje, třeba ta poslední štace, a tak byla o uh, jakoby učení se dynamiky uh, společnosti, jakým mm. způsobem se vyvíjí prostě z, mm. velká grupa lidí, a, která žije v nějaké svojí bublině. Mluvíš mm. mm. Mluvím, no. <laughs> a, uh, tak Jenom jakým, aby pro, pro naše posluchače. A <laughs> jakým způsobem, jakým způsobem se vlastně vyvíjí takováhle velká grupa lidí, která uh, má obrovskou, obrovskou, historii, obrovskou mm. uh, i dědictví si sebou táhne. V době, kdy se strašně mění to, to, to prostředí, v kterém ona funguje. A strašně moc jsem se tam naučil. A ještě mi za to zaplatili. To je, to je, to je dobrý měr. A jak dlouho tam vlastně byl? Dva roky. Dva já, roky. Já jsem v každé práci, kde jsem byl, byl dva roky. Aha. To je zajímavý, protože já to mám tak jako rok, ale já jsem tak jako pro někoho jiného pracoval asi tak dva Ne, tak jsem rok a dva roky. Ne, rok, rok, dva roky. No, tak nějak. No. Hmm. Ale taky jsem nikdy nebyl. Čtyřikrát, vždycky po Fakt, jo. No, vždycky. To máš naplánovaný? Ne, nemám. On to nedělá a... programově, Ne, prostě to tak vždycky bylo. To bylo poslání no. pánové. Ne, tak to je prostě asi ono, ono i potom, jako v jeden, v jeden okamžik, já si pamatuju, že prostě jsem si říkal, už je to roka půl a už to prostě začíná být moc dlouhý. Takže už prostě, mm -hmm. ne, nevím jestli tam ti něco začne štvát nebo něco podobného, ale prostě si říká, že už tak jako asi že ti to už něko ne nemá co dát novýho. Že už jako si třeba pochopil, o čem to je, nebo já nevím. No. A tak pro někoho je zase zajímavý to, že třeba jako když přijdeš do normální práce, nebo tak úplně obecně, když, když, si představíš, jako, že by si chtěl mít v Praze třeba nějakého primátora a přijde tam někdo novej, tak vlastně nebude dělat ten job dobře. Že jo? Ne nebude chápat, jako, co jsou ty problémy v Prahy a co by měl všechno řešit. A naučí se to třeba za rok, za dva, možná pochopí aspoň o co go. A pro někoho jakoby, ta výhoda toho, že v jobu je tak, že to pochopí po těch dvou letech a teď to bude dělat konečně dobře, a bude to dělat dobře příští 40 let. Že jo? Tak pro někoho může být jako to zajímavé, že až se to konečně naučí, tak to bude dělat dobře. Ten primátor je podle mě skvělý příklad, a. protože tam a těm lidem, kteří to opravdu dělají, s tím přesvědčením fakt se jde na tom, co, se, co je výsledek té práce. A máš pocit, že to dělal někdo jako s přesvědčením jako v poslední době v Praze? To je jedno, ale ten, ten primátor, tam to je možný. Hmm. Jo, ale v korporaci to je nemožné. No, no. Nebo si myslím, že to je téměř nemožný. A že takový lidi prostě v podstatě v té korporaci velmi rychle ztroskotávají a, a tři, do nějaké doby tu korporaci opouštějí, pokud to není korporace, která je výjimečná. V nějak, hmm. Z, z nějak, nějakého hledu, hmm. prostě. Hmm. Jo? A, a například tím, že a, opravdu pomáhá lidem. Hmm. Jo? A, ale je, opravdu. <laughs> Making the world better place. No, no ne, ale... <laughs> uh, jako Google, ne? Eh? Don't be no, evil. No, no, no jasně, no. cool. Ale ne, že opravdu prostě pomáhá lidem, kteří jsou vevnitř v té organizaci, a aby měli lepší život mm. a aby si dokázali prostě něco naučit a tak dále a tak dále. A pomáhá lidem, kteří používají ten nejí produkt. A to, to, to jakoby, tuhle tu balanc se neustále snaží udržovat. Tak, tak v takové společnosti samozřejmě může i člověk, který to opravdu myslí dobře, vydržet mnohem díl. Mm. A, ale v korporaci podle mě ne. A v korporaci, typický korporaci, která je řízená prostě neuvěřitelným a, maticovým systémem, hmm. který ty hodnoty tak strašně rozmělňuje a, a vzniká tam takové množství politiky a takové množství nedorozumění, jo? to je základní problém korporace, nedorozumění, komunikace hmm. na tolika uzlech, a, tak tam prostě podle mě ten člověk, který chce maximalizovat svůj dopad na lidi kolem, nemůže vydržet. Hmm. Pokud to myslí skutečně vážně, hmm. tak ona tak musí odejít a jít hmm. do nějaký malé firmy nebo jít něco dělat sám. Hmm. Pokud teda jo, nemusí hmm. mít tak velkou páku, na, na, na kterou nakonec položí jo, tu korporaci v obrovskou jednu Je. svoji váhu. Hmm. Myslíš Ale, jako moc? nebo? No ne, páku jako, jako dosah třeba. Rozumíš, že prostě dobře, banka nebo uh, nebo. Ne, ne, nebo třeba nějaká obrovská modní firma a má prostě obrovskou páku. Jo, jo? Takhle, Má obrovský jo, ale už dosah. Už rozumím. Když dokážeš na tu páku něco dát, Ovlivnit. tak máš neuvěřitelný dosah. Ale to, aby si na ní dokázal něco dát, je nad lidský úkon. Jasně. Jo? Protože tam je ten neskutečný maticový systém, prostě je tolik tolik uh, uh, nedorozumění, tolik zájmů, tolik politiky, že to je tam měře možný. Ale když ji opustíš a jdeš a potkáš normální lidi, hmm. bavíš se s nima a uděláš něco pro ně, tak dostáváš neuvěřitelný energie zpátky a jedeš furt do kola. Ale je strašně důležitý ten fyzický kontakt. Hmm. To jsem pochopil. Fyzický. Ne jenom digitální. N ne mě, mě vždycky uh, dělalo strašnou radost, když mi někdo řekl, že uh, je něco dobře, že to je správně a tak dále. Hmm. A když mi to někdo napsal, tak taky. Ale když to lidi řeknou a cejtěj a seš jako s nima, hmm. v jedné místnosti hmm. nebo na, v jednom prostoru, tak je to úplně něco jiného. A když to dělají furt, tak tě to v podstatě zavazuje, aby si pokračoval. A, a, a vlastně nemůžeš skončit. A tak. neustále to utvrzuje to, proč to co děláš. Jakože ti to dá ten meaning, který, prostě, no, totálně. který totálně. ty si jakoby, k tomu přiřadíš. No totálně. Hmm. A to to muselo být teda jako zajímavý protože uh, ty jsi dělal na, na retailovém bankingu jestli se dobře pamatuju. Mm -hmm. A teď najednou jezdíš o víkendu se stánkama s Natem, že jo? Nejasně. A teď máš ten feedback najednou instantní, že jo? Jasně. no. To jsem přesně chtěl říct, jak jsi mluvil o těch menších firmách, že jo? Protože v té korporaci prostě člověk je zvyklý na to, že, um, že prostě něco máš přikázaného, co máš udělat, nebo prostě dostaneš nějaký úkol, co máš udělat. A... a potom to trvá, prostě musíš to tamhle skonzultovat, tamhle s tím departmentem, pak musíš jít tamhle za těma lidma, je v tom politika, je, je prostě nedorozumění, co si říkal, prostě věci, které absolutně neřeší ten problém, který ty máš řešit, jo? musíš prostě řešit blbosti okolo. Když to, když prostě, a hlavně dlouho to všechno čeká, každý se všeho bojí, protože nikdo nechce riskovat, že o tu práci přijde, a to, v tom je rozdíl prostě těch menších firm. Jo. Prostě my, když si řekneme, že ty trendy uděláme, tak to prostě uděláme, že jo? Hm? To je prostě, já nevím, my jsme si řekli, tak budeme natáčet videa, nebo prostě budeme natáčet podcasty, <laughs> to to, tak jsme to prostě udělali, že jo? Tak jako, Myslím. zkus přemluvit bylo někoho v bance nějakým marketingovým oddělením, aby si začali natáčet podcasty. A to by třeba udělali, ale nepostavili by si vlastní stůl, že jo? Jo, tak to, <laughs> Tohle stůl je náš ty vole, To je z Honbachu, ale čtyřmetrový metrový jo? A už to jelo. A už no. A přišla vám paní z pomoc, pomoct, by vám řekla, ne, jak se ne, to Ne, ani tam ani, ani, nebyl. <laughs> ani jste nevypadali jako děti. Jo. Asi ne, no. no, takže ten největší rozdíl, který byl prostě mezi tou korporací, a, nebo který je, a mezi tím, co, co dělám teď, tak je mnohotvárnost prostě a to, že můžeš jako být absolutně upřímný k sobě, jestli to, co děláš, vlastně jako dělat chceš nebo to dělat nechceš. Když to prostě nechceš dělat, tak to prostě neděláš. A normálně vezmeš telefon a zavoláš tomu zákazníkovi, řekneš, nezlobte se, my jsme se rozhodli, že to nebudeme dělat, protože nás nebaví. A je to nebaví. To je, je, to je to vyřízený. Je to vyřízený. Nemáš šéfa. Hmm. Jo? A no, nebo se třeba rozhodneš, že odmítneš, já nevím, kolik my jsme mohli mít je už na výdech, prostě jako na velkou obchodní zastoupení, třeba 50, hmm. tak prostě řekneš, my se strašně mluváme, ale my jsme malinký, my to ještě zatím nezvládáme. Jo. Jo? Ale to není ten skutečný důvod. Ten skutečný důvod je, že ty se chceš soustředit na zákazníka a, a ne prostě na nějakého velkého obchodníka, který má zase svoje motivace a zase už vzniká vlastně taková jako mnohovazebná struktura, která zase připomíná tu korporaci. Hmm. Myslíš, že nechci... ta, ta hromada bullshitu, že se já, nechci jo? já já chci prostě vytvořit místo, pro, své, pro, pro lidi, kteří budou u nás pracovat, kde se budou moc celý život učit, kde budou prostě šťastný, není nic hodnotnějšího než to, že ti lidi dají svůj vlastní čas. Neexistuje nic hodnotnějšího. Může ti každý dát cokoliv, všechny svůj majetek a tak dále, ale není nic hodnotnějšího, když někdo se věnuje tobě a dává ti svůj čas. Vy jste tady tři, dáváte mi můj svůj, jakoby svůj čas a pro mě to znamená určitou, určitý ověření toho, že buď jako asi ta loď byla dobrá, že jsme se známili dost... Lo, loď byla vždycky dobrá, kam. Jo, ta byla vždycky dobrá. A, že jsme se známe dost uh, detailně. A... No to je... Ta světlice. Na tom, na tom člunu. Pardon, jako celý, celý to, čím je tohleto inspirovaný, mimochodem, tak je jeden z těch našich zážitků na, na, na lodi, nebo já jsem těch zážitků teda měl víc, ale specifický zážitek na lodi, kdy jsme prostě, myslím, že poprvé jsme tenkrát byli na lodi spolu a... Seděli jsme večer, pili nějak víno, byla plně čistá obloha, viděli jsme miliardu hvězd, nebo možná víc. A, a, a povídali jsme si, a najednou se jako si povídáme o něčem už ani nevím, o čem. A najednou zjistíme, že je že 6 hodin ráno a vychází sluníčko. Ta bomba. A, tyhle ty konverzace, já tomu říkám konverzace u ohně, protože já je mám prostě pravidelně, když někam s kamarádama jedu, ať už je to prostě golf, nebo já nevím, jedem na loď, nebo jedem prostě někam na chatu, nebo něco. Kdy vždycky pravidelně prostě si sednem večer u ohně, kecáme o prostě kravinách, tak jako tady prostě, nebo třeba co každý dělá, nebo co je novýho, nebo tak něco. Ale vždycky to skončí tak, že najednou ty vole, už je pět ráno, jdem spát. No. Jo. A, to je a prostě... stejně se najde jeden vůl, který mu se nechce. Přesně. <laughs> <laughs> no, ne, a to je tak, a to jsem většinou já. <laughs> já nemůžu říct, že ne, ale... Jo. Jo, tak máme jako dobrý zážitky, že jo. Jako... jo, jo. Co si budeme povídat. No, tak byla No, dobrá. takže ten čas, prostě který ti lidi dávají, je uh, podle mě to nejvíc. A, takže já chci prostě uh, vytvořit prostředí, ve kterém ten čas, který lidi utrácejí, chod, budou chodit utrácet k nám, který pro nás mm. budou pracovat, bude utrácený úplně za dobrou věcí. A, a to v podstatě stačí, mm. protože mm. v to kdy to uděláš, tak ty venku si to budou vědomovat. Mm. A když ty vytvoříš to prostředí vevnitř, pro to, aby to se dělo, tak ty lidi nebudou vytvářet nesmysly. To ne byl blbost. prostě. Jo, už když jo, to přitahuje prostě správní lidi. Jasně, jo. no, to je pravda. Tak no. to prostě funguje. No. Tak a možná ale vznikaly ty korporace, no. No, a, takhle vznikaly. A akorát ty korporace hned v prvním týdnu řekli jasně, ten velký obchod Barem. Mm, a, to je pravda. Protože protože to je přece pro nás skvělý. A, a, a dneska jen... mají čtyři fabriky někde tamhle za městem a... Jedou. A jedou a jedou bomby. Mm. Chlej to prostě a. a a jedou noční směny a ty tak. lidi z toho nemají... Trvítěži, je to legitimní, tě. je to naprosto legitimní, jo, a já tomu rozumím a, a nikdy bych si nedovol někomu říct, že to je špatně, ale uh, jako není to moje cesta. No. Hmm. Nebo myslím si to zatím, no? <laughs> doufám, že se někdy... <laughs> <laughs> tak jako relativně jste furt na začátku, že jo? ale... Naknáv... Určitě, já neříkám, že chceme být nekonečně malí, jo. já chci, abychom byli nekonečně velký, ale... Jasně. Nechci to za každou cenu, ale nechci to prostě za obětování určitých věcí, které jsem si uvědomil, že jsou pro mě důležitý. No, takže dáš, no. Ono možná ten pohled se ti taky trochu změní i s tím, že prostě už máš rodinu a, a, a taky nechceš trávit od rána do večera někde v práci, aby dělal něco, co tě třeba i no, zajímá. No, no počkej, mance, počkej, ale... počkej už. Jako, teď to, když jsi jako v malé firmě, tak tam trávíš trochu víc času, ne, bych řekl. To jo, než, ale než jako když, to děláš, když to děláš prostě, já nem, jako říká, že, že malý ho berete všude sebou, že on se musí přizpůsobit no. vám, že to je prostě součást jo, toho takhle. života. Jo. Že zakomponuješ práci do toho života. moment v momentě, jsem to můžu mít... ukázat potom na iPhoneu. Mladý dneska natíral prostě to, co já jsem jako řezal. tak a, nám to ukáž, a, počkej, ukáž a, nám to. A fakt, fakt, je to tak, že No, nemůžu vám to ukázat asi, protože jsem odpojený. Ne, možná jo. A se připoj, ty můžeš. Ne, ne, dobrý, dobrý, to tady. Já jenom jako asi pro naše posluchače, uh, my to natáčíme všechno na iPhone, to znamená, že když se jako ne, ne, ne to, nedíváme do iPhoneu, tak to neznamená, že nejsme <laughs> závislí, je ale ještě Jo, a on si prostě, no ne, protože jsme včera byli v Horbachu, on vzal tu barvu, Kážu že jo, tak na kameru, chtěl se prostě, je to, to vidět, chtěl, ty... se, chtěl se podílet, jo, je. prostě chce Jasně. ty věci dělat s tebou, jo. On, on... on všemu rozumí prostě už o letech, jo, je. ale fakt všemu, jo. Kupu. A uh, v momentě, kdy, kdy ty něco děláš, tak on to chce dělat taky. No, a já o to nechci diskvalifikovat, protože já si pamatuju sám uh, sebe, když jsem byl s Našima v jejich práci, tak to bylo to, co mě nejvíc bavilo. Mě nejvíc bavilo, že jsem se mohl učit od nich a mohl jsem prostě něco dělat. Hmm. A, a oni měli tu trpělivost a dali mi prostě ten luxus. Hmm. A se věnovat tomu, čemu se věnovali oni, když jsem to samozřejmě dělal naprosto nemožně. <laughs> a, ale já jsem ten luxus dostal a já si dát taky. Takže byl včera v tom Hornbachu, vzal tu barvu, tu tam rozlil, rozumíš, <laughs> jo a tak dále. Takže uh, halo. Aha. A já mu říkám, tak fajn, tak to je tvoje barva a ty budeš malovat to, co já udělám, jo? A on... Jo, jo. Ano, ano. Ano. No to já, já to jenom můžu napodobit, on má opět nádhernou intonaci, když říká ano. To je, to je skvělý. Je hezký, když někdo říká ano, když to říká tvoje dítě ještě malý, tak to je úplně geniální. Tohle, a... tohle mi říkal taky tato. Jako, že má <laughs> že krásnou intonaci, když říkám ano. Víš? No, ale no, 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 Je to je to fakt dobrý. Jako, jo, to je, to je fakt dobrý. Když naučíš svoje dítě říkat ano na cokoliv, je to skvělý. <laughs> uh, no a... Uh, Potom prostě dneska, když, jsme, když jsem šel dopoledne dolů do, do sklepa připravovat nějaké věci kvůli výstavě, která bude, tak jsem ho vzal sebou a říkal jsem si, tak fajn, tak já přece nemůžu zřezat a natírat najednou, že jo. Tanko necháme to natírá. prostě, no, tak když to skazí, tak to přetřu, o so co No, to načelo dobře. já jsem akorát dotřel jako okraje a hotovo. Počkej ale, jak když jsem se díval na váš Instagram, dá můžeme tam Honzo najít Instagram lomenonutt.czz.cz myslím. Ne bez tečky ne, Instagram bez tečky, bez tečky Instagram. A napiš tam předtím to Instagram, jo, Najdu to. on to najde to je nějaký Instagram. Protože já jsem... To Stalker, co to je? Kámo, to je s tečkou. Insta Stalker. Co to je? To je to je? To nějaká služba? No, vlastně No, to první zkusy. To je s tečkou, kámo. No ne, ale to je nějaká služba. Jo, Instagram, sorry, to sorry, jo, dej tam Instagram, já tam blbě vidím. Prosím tě, napiš no, Instagram, lomeno no, CZ. Lome no, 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 okay, okay. Jo, to bude dobrý. Já si pamatuju, že když jsem se dneska díval na tvůj Instagram, já jsem se strašně bavil, protože ty tam měl i toho svého synátora na fotkách, nebo na několika fotkách, nebo no, vide. je tam jsem to ten, jsou ten, strašný, jako... Je tam, jsem to... Víš, že vždycky, když, když by se někdo jako ve finále podělal, tak můžu říct, to, to dělal malý Adrian. <laughs> Prodáš Napravá, <laughs> o čtyři krémy víc, ty var, No, že? ne, jasný, no. A jo, je tam, jsem tam, no, ale Páťa si to někdy vyčítá. Jo? Je, já musím říct, že to, že to, co my děláme, tak e, já jsem... To není ono. Není, kam říkám, to je s tečkou. Je to s tečkou, no. Tak asi, <laughs> jo. Já myslím, že, že, Instagram nemá tečky. Takže nut.cz nut.cz nut, nut. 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 A není potřeba se do ničeho nutit. <laughs> yes, <ne? laughs> ale jak vůbec vznikl ten A název? Ona. Hele, ten název vznikl úplně jednoduše. Počkej, promiň, že ti do toho skáču, ale ty no. si nám vlastně vůbec neřekl to, vlastně to story, Jak jste na to přišli? Jak to začalo? Jak to Hale. začalo? Zkombinuj. Uh, začalo to vlastně tak, že uh, my jsme s páťou jeli uh, do Gany, kde odkud do ona, Afriky. No, ona má, ona má dědečka v Ghani, nebo z Ghani, Kdo? a, a patrice přítomně okay. a uh, to bylo vlastně asi půl roku potom, co jsme se poznali. Hmm. Poznali jsme se mimochodem jako tady skoro zazdí jo, ve Stromovce. Fakt, jo. No fakt, prostě je, je to nějaký takový jako propojení. No, je, je. no a, a vypravili jsme se tam, jela s námi její mamka, a která tam mimochodem taky nikdy nebyla. Jo, hmm. nikdy. A měla dědečka z Hrany, jo, si říkal. No, Pátě, Pátě. Pátě jo, má takže dědu z Hany no. Linda tátu, který jsem yes, přijel je. studovat ČVUT, a <laughs> studovat Tady si našel, že pátinu, babičku, měl s ní lindu. Potom se to manželství jako, potom se rozešli, hmm. on odešel do Německa a tam žije do dneška. Mm -hmm. a jezdí každý rok na dva měsíce do Ghany, Teď tam je, 9. jezdí zase. Yeah. Takže pokud jste teďka v Ganě, tak do devátého tam... Do devátého tam, jestli někdo, jestli, nebo ještě si jste to udělal mailet. A, no, vlastně, a to prostě už je zítra, si... takže... Hmm, to je blbý, no. To je blbý, On je zítra Sakra. no, to je zpátky. tak to máte lepší, tak já vám dám číslo na Jonathana, toho brácha, tam bude prázdný barák. <laughs> <laughs> já bych chtěl uh, divákům ukázat nějaký fotky, ale koukám, že nám internet... Stávkuje zase, jo. Velice stávkuje. Prosím vás, Vodafone, jestli to pozorujete někdo z těch našich 300 tři, sledujících, prosím vás. <laughs> Udělejte s ním už něco, to se nedá. A, hele, už a, to a, je tam. A je, už tam. Je, to, je to tady. Udělali s ním něco. Jo, no tak to je máma. Uh, Páti máma je vlevo. Která? Ta vlevo. Úplně. Úplně vlevo, jo. je uprostřed a uh, no, bydlí tady v Eliášovi Tak, tak to, uh, ta, ta Praha 6 je prostě magická. Můžu ty. se známit prostě. Jako praha 6 je dobrá. dobrá. No. Můžu to nějak komentovat? Je pěkná. <laughs> Pro ty, co poslouchají na Spotify, McLavin, no je to tak, že prostě Lindě, Linda je teda máma, jo? Ano, ano. tak Lindě a Pátě, v podstatě dneska vděčíme za to, že to vůbec děláme, jo? protože my jsme se tam vypravili je to tři roky zpátky. A strávili jsme krásný měsíc v Ghaně. Byli jsme týden v Akře, v hlavním městě, a pak jsme za další tři týdny vlastně projeli Ghanu až na sever. Hmm. A To nám trvalo asi dva týdny, a zase zpátky do Akry, a pak vlastně na západ, na Cape Coast a vůbec celý ten, celý ten západní, západní pobřeží. A když jsme byli úplně na tom severu, Uh, tak jsme navštívili vesnici, kde ženský vyráběl bambucký máslo. A měli jsme to štěstí, že nás tam prostě prováděl syn uh, místního. Oni mají vlastně takového jako šamana na půl s, uh, se starostou. Hmm. No, to je takový prostě místní starší. A uh, on nás, on nás provázel a představil nám všechno, co tam dělá, jak to tam chodí. A nás to samozřejmě enormně zajímalo, vzhledem k tomu, že tam teď Páťa je, <laughs> jako z části. A, no a uh, ženský prostě přišli s nějakým takovým stříbrným tácem a na tom tácu měli prostě takový hroudy čehosi. Hmm, hmm. A uh, já jsem tenkrát jako věděl, že bambucký máslo existuje, ale kdybyste se mě zeptali, tak jsem nevěděl, jestli to je na chleba nebo ne. Hmm. Jo. A, a uh, řekli nám, jak to, jak to dělají tradičně, proč to dělají že ten strom, z kterého prostě jsou ty voříšky, z kterého se a tak dále a tak dále. A, a mě to prostě začalo strašně šrotovat, protože mi to připadlo, mě prostě ten příběh oslovil. Hmm. Oslovilo mě to, že to je jako tradiční a že se to celosvětově používá, hned jsem Google samozřejmě. <tějí> ale... Takže jsem viděl prostě, co to stojí v Česku, hned jsem se prostě, jsem dal do řeči, kolik by to, kolik by to, jako, uh, za kolik by to prodávali oni, a tak dále. Hmm. Tak ten, uh, ten, uh, ten syn toho starosty Lomeno a uh, Lomeno uh, Šamana, tak uh, hned... My tady tako... máme taky Šamana jinak. Jo, jo <laughs> tady, Dneska dělal Šamana, to pak jsem připadal na Instagram. To dobře, tak hned, hned to, hned, uh, jako říkal, že nám zprostředkuje kontakt s tou komunitou těch ženských, který to tam dělají, a tak dále a e, sebral pár plastových židlí a hodil je prostě k sobě yeah. k sobě na dvorek a tam jsme začali si povídat a nebyl to teda takovýhle jako pokec u ohně, yeah. trvalo to asi jenom půl hoďky, ale v podstatě jsme probrali, a co a jak by se dalo dělat. No a, a takhle vlastně to celé začalo, začalo to vlastně tím zážitkem při cestování, při tom poznávání toho, odkud vlastně e, je, je pátě děda. Hmm. Roste to jen máslo, nebo to není jak jsem říká tomu stromu? Ten strom je máslovník africký, máslovník. A, a, a roste to nebo, na nebo karité tomu někdo říká. A roste to je, je někde ještě někde? do kary? Karité. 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 Roste to, roste to uh, jo, obecně v té subsaharské západní Africe, hmm. uh, my jsou v podstatě dva druhy toho stromu, jo. jako ne, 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 nedokážu tady teďka samozřejmě jmenovat v oba dva uh, ty latinské názvy, ale ten, ten, který používáme my, jak se jmenuje butyrospermum parkii, a Až to tý... dobře naučený. Ten týpek, ten týpek se jmenoval Parky, který to objevil, tak proto asi se to jmenuje. Jako... Já právě a... myslím, že to jako je takový big no-no u těch, hmm. těch, den, co nejsou dendrologové, ne? co, co, jak se jim říká, ty, co objevují tyhle ty nové druhy. Že, že to nesmí pojmenovat podle sebe, ale že to musí pojmenovat vždycky po kolegovi, ne? Fakt. Jo jo. jo, jo, No tak asi to byl jeho kolega, no. se, to, asi, a ne? Jsem nevěděl. Nebo měl velký ego, možná. A počkej, já takhle se objevuju, ale jak je to teda s planetama? Když objevuješ planetu, tak to většinou. Po, to je, nebo nebo něco, tak to pojmenuješ po sobě. Jo, já ale... vím, to říkal nějaký Mikolok. Mikolog. Říkal, ten, ten Steymos? Jo, Steymos. Steymos, ten je výborný. Ale to znamená, když ty objevíš nějakou planetu, tak to bude, bude jméno Tomáš? Já Ale jak chceš, já bych si to pojmenoval nějakou divnou přezdívkou. já bych to třeba pojmenoval Dunou. Tak jsme panel, tak Já mám právě pocit, že že hvězd nebo takhle nebo když prostě objevíš nějakou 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 nebo něco tak to to je automaticky můžeš pojmenovat. Když to objevíš, když to kdy nebo takhle, to samé právo a můžeš to pojmenovat po sobě. A to platí pro všechny objekty ve vesmíru. To, no. to nemusí, být, teda, to, nemusí být být planeta, ale může to být jakýkoliv objekt. Proč, no, jako má... to není úplně pravda. Není? No, není. Já jsem třeba objevil páťů jako ve stromovci a nemohl <laughs> jsem si ji pomenovat. je ve vesmíru, víš, jak jako prostě. Už ji pomenoval někdo přede mnou. Fere Jako rozumíš, Peru <laughs> zpátky. A Adriana, hele, třeba Adriana jsem taky musel pomenovat já s Páťou. Nejhorší bylo, že jsme museli zapsat ty do toho systému, jako to taky paká. Do matriky, ne? Jak no, to No nic, no, takže takhle to začalo, prostě tam. Je se, je se. Jo, je, kde to roste? Kde roste, to roste? Ro, roste? Jeden druh vlastně roste jenom v té západní subsaharské Africe hmm. a, a, ten druhý druh a roste až vlastně někam jako k Ugandě a tam jakoby do, do středu. Do středu, hmm. do středu hmm. Honzo, tě, mohl bys mi tam ukázat, kde je Ghana přesně v Africe? <laughs> jo, já myslím, že no. když už tady máme internet. Jo, tak. jasný, tak. Jinak je to, je, je, to jako strašně dostupný tam je. To, jo. A my jsme jeli do Frankfurtu a o tam tu je to v podstatě jeden přestup v Lisabonu a, a ta letenka stojí 12 500 korun. To je super. Ale no. a to jsem se chtěl, promiň, to jsem se chtěl zeptat, jaký ty máš vztah k Africe? Protože já kdykoliv se dívám třeba na Instagram nebo na Facebooky nebo, nebo nevím, na fotky na jídnesu, kamkoliv, tak lidi ukazují z Afriky safari a to je všechno. Jo, no tak my jsme tak. A nebo, a nebo promiň, ještě je poušť. Poušt nebo safari. Jo. To jsou hipstři. <laughs> hipstři. No, tam je strašně důležitý to, že ten, ten můj vztah samozřejmě hrozně hrozně ovlivňuje, ovlivňuje to, že Páťa tam prostě má rodinu. Jo? A že jsem slyšel spoustu věcí ještě než jsem tam jel. Hm. Že jsem měl možnost to poznávat prostě očima místních. Jo, když máš někde rodinu nebo máš někde hodně dobrý kamarády, tak prostě tu zemi poznáš úplně jinak, než, než když tam prostě přijdeš jako turista. Hmm. Já teď mám v, v mobilu takovou aplikaci, ve které si sleduju, já nevím, procentu světa, který už jsem objevil. A Aha. mám trochu jako výhodu, že už jsem jako let kde byl, takže. Jo, sorry, vodu. Vodu. Že už tam mám jako těch procent relativně dost, ale stejně. Uh, stejně to je prostě nějaký nesmyslně malý číslo, protože potom se podívá člověk na, na mapu toho kontinentu a vidí, že je v té Africe asi tak 300 milionů zemí. ale prostě, no. je hlavně strašně velká, že jo? To jo, ale jako, co se týče toho cestování, tak prostě, jsou prostě tam státy, které nejsou úplně prostě... bezpečné, jo? Určitě. A, a to, to mě vždycky tak jako na té Africe možná trochu odrazovalo. My jsme byli no měli... to naopak láká. No, takhle. <laughs> jako mě, mě, to láká poznat, ale jako neláká mě, ta, aby mě tam pře přepadly nějaký mapy. prostě... To je rounded celý. Jo, jo. A jo. Protože uh, lidi si mysleli, no, furt myslej, že... Flat Earth přesně. Ježiši Kriste, ty varo. Že ze mě placata. Are... Don't ta. get me started, ty varo. Jo, takže uh, Google vymyslel tohle, no, v podstatě nevymyslel. No, to se spolu k tomu zpátky vrátili, že jo. <laughs> Google, <laughs> Google Earth, to tak začínalo, že jo. Přesně tak. Mimochodem ta aplikace vůbec existuje Google A Já mám Protože tam máš terén. to oni koupili, že jo? To oni neudělali. To je tak jiné oni to koupili. No, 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 no. A pak myslím si, že to tak bylo. Je to zajímavý, no. To je blbý. U Afriky je hrozně blbý, já jsem viděl film s tím what's face? Uh, Le Leonardo DiCaprio, uh, Bloody Diamond, A kdykoliv mm -hmm. já se jako zamyslím nad Afrikou, tak říkám, ty tam se střílí, ty ver, tam mě zastřelíš, tam pojedu. Že ta Afrika je tak hrozně velká, že jo? Takže to musí být. Já, ale já vůbec nevím, co tady děláš, Honzo, ty uh, ale myslím, že nám tady zmrzlo. Ale tady běží, tak je to dobrý. Tak je to v pohodě. Jo, nic nezmrzlo. On no. se třeba, to bude podle mě tou wi -Fi, no. Prosím vás, ten internet No, ne, to pořešte. to pořešíme. Vodafone. Ale kde byl ten film? To byl pobřeží slonoviny? Ne, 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 to byl Bloody Diamonds. Já, já vím, ale jak se jmenoval to no, země, kde to kde bylo. To bylo? Jo, takhle, Co, bylo to na jihu, ne? Na jihu Afriky. Já nevím, já jsem to viděl, ale A bylo, vydělal. to takový, jako bylo to z prostředí, myslím, že někdy z 90. Tak nebo něco takového. Já si no. myslím, že to možná byla jeho republika, ne? Je to když, to, možný, když to, bylo, když to bylo jako o diamantech a tak, ale to jedno. takže ten vztah, jo, ten můj vztah Africe. Teď otázka je otázka, jako kde začít. Jako, jo. Prostě, když tě se tě zeptám, prostě, jak je Tam, tvůj kde vztah k Praze, že jo, tak nejdřív ho asi pomenuješ obecně, jako jestli je to pozitivní, negativní a tak dále. Hmm. Tak pro mě, ve mně to vždycky zbuzuje jako samozřejmě pozitivní emoce, jo, které se vážou k tomu, co jsem tam zažil. Jasně. A, ale jinak můj vztah k Africe je ten, že je to vlastně místo, a kde se bude rozhodovat o tom, jakým, jakým způsobem a, nebo kam se dál v podstatě bude uvět svět. Od Protože tam se prostě střetávají Číňani s Amíkama a, a ten jakoby hodně tuhej černorský kořínek prostě v tom, že oni si nenechají moc mluvit do toho, a, jak vypadá jejich život. Co je, co je pro ně důležitý a tak dál. Samozřejmě už tam mají Coca-Cola, ale prostě pořád mají fakt svoje důležité věci, které si držej, o kterých hlavně nemluví moc. Hmm. Který uh, jsou jejich, který by Západ mohl vnímat špatně a oni si, to je, oni si je jako furt tak nějak praktikujou. Hmm. A, Máš něco jako konkrétnějšího na mysli? No, je to třeba dost spjatý s těma jejich přírodníma náboženstvíma, když se bavíme třeba hmm. v Okhaně, jo? Hmm. Oni mají v každé vesnici mají prostě jako minister shrine a to je prostě místo, a kam se přináší obětiny, kde se prostě modlíš k jako různým přírodním bohům a tak dále. A přitom jsou to všichni, buď křesťani nebo muslimové, všichni do jednoho. Není když nikoho, kdo by neřekl, že není ani křesťan, ani muslim. A na druhou stranu všichni zároveň věří v tyhle ty animistické náboženství, což je Zajmavý. strašně zajímavý. Jo? A, a uh, trošku my, podle mě je to trošku tím, že si nechali obě dvě ty náboženství tak trochu vnutit hmm. a Ať už prostě, uh, když přišel islám, to je mimochodem zajímavé, že v Ghaně byl islám dřív než křesťanství. Hmm. Jo, jo, přišli přes Saharu vlastně, někdy v 9. století na Sever Ghany a až no. vlastně, je, s, s kolonistama přišlo křesťanství na jich. A, hmm. jo. Jo, jo, jo takže jižní Afrika Zděžný Afrika, Afrika je ten ten. Um, mohli jsme tam prosím tě najít i třeba Ghanu, jak vypadá, po, počet populace a takové ty věci. Určitě. Tak uh, na vekině. na, Dobře. na, Dobře. Dobře. na Dobře. Takže to je, já se koukám, na Afriku prostě s nadějí. Mně hmm. se prostě líbí, že mají svoji hlavu a, a spousta lidí právě díky tomu je vnímá negativně. Jo, vnímá je negativně, protože prostě přicházejí sem a nic nedělá a tak dále a tak dále. Ale jako, co je správně? chodit furt někam, třeba makat a furt někde něco dělat. prostě, jako když to by si měl no. místo, hmm. je prostě to spousta, je tam totální blahobyt, vyhazuje se tam žrádlo prostě hmm. a ráno prostě se vstane a spláchne se hovno, pardon, hmm. a 15 litra má prostě pitný vody, tak jako proč by si v této zemi pracoval? To ne, ne? rozumíš? Jako Afričan, když hmm. vidíš ten neuvěřitelný kontrast, Říkáš, je teore, Ty, já tady přece vůbec nemusím pracovat, ty tady vůbec peníze nepotřebují, ty tady hází do kanálu non-stop. Jako. jo, Takže já se koukám na, na, na Afriku prostě s tou nadějí a doufám, že tam že, t, e, že tam nebude mít ten západ úplně takový... Jako, ta fotka je neuvěřitelně nádherná. Masivní úspěch prostě. To je pěkný, no. To je Volta Hoši, to je jeden z největších paradoxů k Je vlastně to, že mají druhou největší nádrž na světě, a která samozřejmě má dole co elektrárnu. A, a, hned po třech soutězkách vlastně dlouho to byla největší nádrž mm -hmm. člověkem vytvořená na světě. Fakt jako gigantická, když se podíváš na mapu Hany tamhle dole. To je všetě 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 ještě tý. dolů. To je neuvěřitelný. No. Tak to je, to je Hana, jo. To je, to, to je prsty. To že půlka Gany je přehrada. Je to fakt velký. <laughs> <laughs> to je když to, jedeš pol... když to jedeš lodí, tak tady tři týdny. Fakt, jo. Jo, jo. parníkem vě, no to je tři týdny. on jde pomaličku, no jo, a no staví no a všude možně, ale fakt je to tři denní cesta. To je hustý. A jak dlouho, jsi tam byl? Nebo měsíc. Jsi tam, ty, jsi tam, měsíc. ty jsi tam, strávil měsíc, měsíc. V no, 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 měsíc. No a... a jsi opálený pořád od té doby. Abych to dokončil. abych, to dokončil. Tak ta přehrada, a, tak tahle ta přehrada, Prostě produkuje neuvěřitelný množství proudu. A vedle, hned vedle té přehrady je Akra, to je hlavní město a ona nemá prout. Tam jsou furt blackouty. A místní teda, jako minimálně, minimálně jako uh, bratr od toho pátního dědečka tvrdí, že to je tím, že to jako zprivatizovali uh, Číňani. Mm. Vlastně mm. A exportují tu elektřinu. Takže, to by se, mě zajímalo, jak, ty, se, jak se exportuje elektřina, ty na takový obří vzdálenosti? Kam to exportuje? Jako do okolních zemí nebo? Já nevím. Já fakt nevím. Kdo zaplatí? Hele, nevím kam, ale nepřekvapuje mě to, protože jsem do nedávna nevěděl, že vůbec existuje třeba Středoafrická republika. Mm. Jo, to je prostě mm. úplně uprostřed Afriky, je nějaká republika, já jsem Středoafrická republika. Já jsem to nevěděl, takže možná to exportují do země, o který ještě nevím. Ne, tak jako, jako, ono dává smysl, že exportuješ elektřinu, jo? ale jako prostě tady v, v Evropě si neumíš představit ty, ty, obří vzdálenosti někde v Africe nebo v Americe, nebo v, v Austrálii, jo. Prostě no. v Americe, když jedeš, tak jedeš prostě jak dlouho, to trvá dva dny autem, nebo možná čtyři dny autem přes celou Ameriku, že to jsou obří vzdálenosti. Tady jsi tady za čtyři hodky v Ostravě, že jo, tady, no. tady jako přesto nikdo ne to. ale. <laughs> Ale když je, když přijíždíš... a, už je, a už jedeme zase Moravský džouky, ty Ne, ale jako když když prostě třeba z Pertu v Austrálii na druhou stranu do Sydney, tak to trvá třeba dva týdny, jako. A Afrika je prostě asi. to je větší kontinent. Afrika je prostě gigantický Afrika kontinent. To je tiba. fakt obrovský kontinent. To je jako. No, ale uh, paradox je ten, že Ghana je z těch rozvinutějších zemí, jako, hmm. jo, protože se mimochodem jako první osvobodil v 58. Hmm. Uh, od Angličanů, na který vzpomínají dobře. To no, Hrozně to zvolenší. většina těch bývalých kolonií. No. Prostě Takže patrioti? Paradox. No, ne, úplně ne patrioti, ale oni říkají, že tenkrát to bylo aspoň všechno jasný. Že okay. se to neměnilo s každou, jo, že se to neměnilo s každou vládou. Hmm. Hmm. jasně, ne. no. a, ale počkej, to, stejně to... tu elektřinu vyváží někam jinam. I nám, když oni jsou dost rozvinutý a poměrně a hmm. i nějaké, něco málo z průmyslu tam je, těží se, těží se tam ropa a tak. A tak tam bude hodně jako přírodní bohatství obecně, viď? Uh, jenom, jenom, když se podíváš na tu jednu fotku, co tam byla nahoře předtím toho tý, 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 uh, tý nádrže. To vypadá, že tam toho přírodního Kolik to máš kilometrů, najíš mi to tam nahoře? Ano, určitě. To bude mít 238 tisíc 540. Kolik má Česká republika 80 tisíc, nebo tak něco? 38. Vůbec netuším. já mám pocit, mě, že kolem 80 90 tisíc kilometrů. A, a kolik to je mělo to mělo tohleto? Kolik jsme říkali, že to 230 něco. To říct, je... Jo. 6. Jako 7. není to, jako zrovna Gana 43 není... ještě jde číslo. Já nevím. <laughs> já nevím. jak jsi mluvil o těch, o, kolonizaci Britů. My jsme byli v březnu na Sejšelách a tam... 79. 79, hezky. Dobrý, dobře. My jsme byli, my jsme byli v březnu na Sešilách a tam bylo... Na co oni jako dobře vzpomínali tím, že byli kolonizovaný, je to, že mají silnice. Kdyby ne, nebyli tam ty Briti, tak nemají silnice prostě. Tak tam bylo, říkají, koko. <těk> a nic jiného, <těk> že jo. Prostě to tam není, že jo. Teď tam, když tam přijedeš na dovolenou, tak ty sešely, že jo, nevím, 98, 99% průmyslu může být, nebo HDP může být prostě turismus, že jo. Hmm. Tam, jako, tam to ale, dopa, A tam to dopadlo dobře, tam ono, taky je, osvobodili a jsou v pohou. V, v těchto zemích, co by, byly jako bývalé kolonie, tak hodně z nich, kteří se potom jako osvobodili, tak na to tak právě se jako vzpomínají pozitivně. Ať už prostě já nevím, samozřejmě asi ne všechny, možná Jižní Afrika, teď tam teď mají takový tak ty, takový nějaký mindráky z toho, mm -hmm. co jsem koukal, ale ale jako spousta těch bývalých koloní na to vzpomíná pozitivně právě kvůli tomu, že... Nevím, jestli ty Britové, ty jim tam přinesli nějaký jako možná řád, nebo možná jako nějaký... Rozbili jim nějaký asety, nebo... No, no, nevím, to, nevím. Morálku, pánové. Na druhou stranu, jako zase vnímám to, že potom ta země přijde o tu, možná o část té své kultury, že jo, nějaké ty tradice, že jim tam zase naimportují na něco svého. že A jak to je Teďka. Teďko. Hle, ta země, o, to jsou prostě... Různé regiony, hmm. jo. třeba ta Akra a ta Greater Akra, tak to je prostě region, který je otočený kolem, kolem toho hlavního města, kolem vlády, kolem prezidenta, kolem všech těch peněz, který prostě proudějí z celý té uh, země a uh, i kolem ropy. Protože myslím, Kolik že... je tam obyvatel? irové, irové, irové tam mají ropu. Vidím 92 tisíc správně? To je nějak málo, ne? To jsou Seychely. Jo, to jsou Seychely. <laughs> jsem říkal. To no. Takže to mě, stav... mě, to... Mě, to, jenom zajímá, kolik jako, o kolika lidech vlastně se bavíme. Nevíte no. nahoru. No, a tady to bude napsaný. 28 milionů. 27,5 milionů. Je prsty, to je hustý. To je hustý, no. No, jako malá densita. Jako. To je kolikrát? Je to dva, dva a větší než Čechy? Jo, jo, ale nejvící, uh, no. takže ta, ten, ten, uh, ten, ten jich, ne, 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 děkuji. Ten jech je hodně, uh, ani vodu nemusím, já to vždycky akorát vypiju a za <laughs> uh, na záchod. Ten jich je prostě hodně ovlivněný tím, že tam jsou peníze. Z různých drojů, a je, to, je tam západ, že jsou tam mobilní operátoři, všechno to, co vidíš na západě, hmm. uh, tak ty základní infrastrukturní věci tam jsou. A hmm. uh, Takže to je tím hodně ovlivněný. Pak je to ovlivněný tím, Uh, že, uh, že je to místo, odkud odjíždí to bohatství o hmm. Jsou tam přístavy, jsou tam letiště a to A čím více jdeš na sever, uh, tak tím uh, je ta země víc a víc v úvozovkách, aspoň pro mě, afričtější. Hmm. A. Uh, vidíš prostě mnohem víc těch normálních typických afrických stavení kulatých prostě s tím a s tou, s tou slaměnou střechou mm -hmm. a vidíš víc a, vesnických škol, vidíš víc dětí v ulicích a tak dále, a tak dále. Dál. Myslím tím v ulicích jakože si tam hrajou, jo? něco yeah. dělají prostě v tom městě. Je takový mumraj, že tam nevíš úplně moc nebo ne, nemůžeš se na soustředit a tohle to na tom severu vidíš a a když jdeš úplně na sever, tak tam, to je, to je muslimská část, 20% Gany jsou muslimové. A, a tam je to prostě chudý, no. Hmm. A tam je jedno velké město, to je tam malé. A, a, a kolem něj, co my jsme zatím měli možnost prostě navštívit, tak jsou fakt úplně typické vesnice, jako africké, které vypadají tak, že tam je... Nevím, 200, 300, 500 lidí hmm. na jednom místě, a někdo má větší, někdo má menší dům, ale všechno to je prostě z vepřovic, prostě jako z hlíny, kterou jenom nechají usušit někde venku, a, hmm. a, a, a to je v podstatě tak jako celý. No. Tak ono jako tohle, v celku takovýhle rozložení dává prostě smysl, že jo? Protože když si vezmeš. Jako evolučně, nebo já nevím, jak dlouho to trvalo, to trvalo určitě jako miliony let, co lidi nebo ty jejich předchůdci žili v takovýchhle, řekněme, i třeba větších tlupách ve formě vesnice, která měla třeba maximálně 100-200 lidí víc. ne? Že jo? Mm -hmm. A ty lidi prostě, to, to, to máš v tom mozku, ten máš vyvinutý, máš prostě celý. Celý mozek máš vyvinutý v tom smyslu, že ne, že žiješ v nějaké komunitě, kdy si jako každý se v podstatě zná, každý si prostě všichni tak jako mají nějakou větší sounáležitost asi. A, a, a jako, a jako taková ta, takový ten New York nebo něco nějaký podobný město, to je prostě jako výmysl posledních, řekněme, pár let nebo okamžiků v tom, to vůbec tak nemá být. Že jo, prostě. no, jasný, já jsem byl včera autem a, a jeli jsme prostě 3 kilometry jsme 40 minut. Hmm. A kolem nás jezdily ty tramvaje. A v těch tramvajích prostě ty lidi byly narvaný no úplně brutálním způsobem. A já jsem hledal příměr, jako co, jako, jako co jsou tam narvaný. Mně no prostě to se padalo, <laughs> že jsou tam nafoukaný prostě jak nějaký materiál. Jo, když prostě vyplňuješ třeba trubky prostě něčím, aby v optický kabel se taky zafoukávají. Že jo? Tak, tak, já jsem si prostě představil <laughs> jako obrovský balon, ve hmm. kterým jsou ty lidi. A vepředu je jenom prostě takový ústí, kterým vždycky tak oni ten balón otevřou a oni vždycky jenom se vstříknou do té tramvaje. <laughs> prostě a ten tramvaj odjede a zase přijde další. A to bylo fakt šílené. My jsme byli na tom Výtoně a tam prostě jezdila jedna tramvaj za druhou potom na Karláku. Hmm. A pak jedna hmm. za druhou byla narvaná. A akorát ta, co jela, uh, ta, co jela do strašnice, tak tam nebyl nikdo. <laughs> to znamená, tohle bylo jako joke na strašnice. ne, <laughs> ne, ne, to tak tam jede metro. Ale, ale já jsem měl úplně stejný pocit, my jsme teď asi před, Strašný. před pár dnama, minulý týden jsme byli v, v Rož, Rožnov pod Radhoštěm. já myslím, že řekneš, že, jeli, že jel tramvají. Ne, my, tě, my jsme byli tam jaký, jako, takový, taky, jaký pěkný penzion se spa, tak, tak tam jako už jsme byli po několikátý. Uh, ale byli jsme jako v Rožnově a tam, jako když projíždíš, já nevím, tam je zubří a jak se všechny oh. ty vesnice jmenují, tak. A obzvlášť teď na podzim, kde prostě polovina těch stromů, co tam roste, tak byly nějaký jehličany, takže byly úplně nádherně zelený. A druhá polovina byly listnatý stromy, které byly úplně nádherně prostě zlatý barvy. A teď tam ty krásné kopečky. A, jeli jsme tím autem a prostě při západu slunce, tak prostě úplně jsme žasli, jak je to neskutečně nádherná prostě příroda. Ale co byl průsad, je, že ty nádherný zalesněný kopečky prostě, byly dole v těch dírách byly prostě paneláky, že jo? Byly prostě baráky, byla tam gumárna a prostě takovýhle věci. Všude samý auta. My jsme jeli snad 20 minut přes ten Rožnov, nebo přes prostě tam bylo hrozně moc aut, hrozný trafik, protože všichni jeli domů z práce. A mě prostě, já nevím, já jsem měl takový pocit, že, že ta společnost je jak, jak, nebo prostě ty lidi tam jsou jak rakovina, prostě, jo? Ty, ty baráky, to je tak strašně hnusný tam, ale přitom jsem si říkal, tady kdyby prostě jsme byli já ne před 100-200 rokama, tady to muselo být tak nádherná část, prostě Praha musela být strašně krásná, než se na tím jsme se narodili my Než jsme se narodili my tři, Přesně tak. <laughs> a tak zase jsme to tak moc neposrali, ne? No, já myslím, že ne, no. ne no. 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 takže ten můj vztah, abych to jenom schrnul k Africe, je fakt pozitivní a mám rád, a mám rád když, když tam někdo byl, když to někdo poznal, když o tom vypráví, a, a jsem strašně rád, že máme možnost prostě uh, uh, s nima spolupracovat. A jsem strašně rád, že máme i uh, tam lidi, který prostě nám spostřed, to zprostředkovávají. Protože mám i ve svém okolí zkušenosti lidí, kteří spolupracují napřímo hmm. s Afrikou. A přímo s těmi lidmi, kdo vytvářejí tu věc, kterou oni o tom teď potom třeba vozejí, nebo naopak a tam stavěli třeba něco a tak a jejich zkušenosti jsou taky rozliční, no, a většinou se rozstekají teda. A ne, tak, to, tak to bude jako kdekoliv, já si pamatuju, že když jsme byli na škole a chtěli jsme udělat nějaký projekt s Indií, my jsme zkoušeli něco udělat s Indií prostě tehdy a tam ty lidi, jsme, jako, my jsme potřebovali vytvořit nějakou jakou, mobilní aplikaci a ta dohoda s těma lidma byla jako komplikovaná a ten výsledek byl ještě komplikovanější a to, co nám doručili, bylo třeba 80% toho, co jsme chtěli, ale zase, zase to bylo třeba za 20% ceny. No. No. Takže možná takhle to bude, ne? No jasný. Něco no, podobného. To, vy, teda, vy, vy, teda, vy teda odebíráte ty suroviny pro to, co vyrábíte uh -huh. pro tu přírodní kosmetiku, uh -huh. přímo z Gany, přímo z nějaký té v oblasti. Tak, přesně tak. Uh, my tam na tom místě, kde jsme to poznali, tak mě oslovilo prostě to, jakým způsobem to vyrábějí, hmm. kdo to vyrábí, že to je vlastně jeden z mala, uh, jedna z mála cest, jak ženský na tom severu, i který třeba nemají manžela, mají děti a potřebují se o ně nějakým způsobem postarat, hmm. tak tam můžou něco dělat. Neexistuje žádný průmysl, tam nic prostě není. Hmm, Takže je to určitá cesta, jak ty ženský můžou být nezávislí. To se mi líbilo a říkal jsem si, že by bylo dobré je propojit vlastně s lidma v Čechách, který o tenhle ten produkt už mají zájem. A my jsme nemuseli dělat žádný marketing, my jsme nikomu nemuseli vysvětlovat, co to je, proč se to má používat a tak dále. Mm -hmm. Tady už určitá skupina lidí byla, a která o to prostě zájem měla a my už jsme prostě jenom dva a půl roku si s tím hráli a, a dávali tomu prostě jenom takovou formu, která bude přístupná pro co nejširší a, a Prostě pro co nevyslídí. Hmm. Hle, a to jsou, když se podívám na tvoji webovou stránku, tak to jsou, já jsem tam viděl nějaký videa v tom, v tom headru, co tam jsou. To, to je z té vesnice? tam ne, nějaký ne, ne, děti, je, nebo... To, z té vesnice, jo. A tohle, to je, tady, co vidíš to video, tak to je z toho západu. Jsou všechno naše videa. Já jsem mohl koupit tisíc videí prostě ze šatrstoku, a odkud. A, a, už jsem jako to, to, nutkání měl a říkal jsem, <laughs> já už na to kašlu. Ty videa jsou strašní, to vypadá hrozně. Ale pak prostě jsme si řekli, že to celý postavíme prostě na ty auta. A to, to, je, to, je, to, je, přesně to, co jsem líbil. Jsem, když jsem na to, přišel na tu stránku, tak jsem to jako scrolloval nahoru dolů, jako prostě jako každou stránku. Říkám, a pak jsem vyjel znovu nahoru, říkám, Tyvé, ty videa jsou hrozně špatný, to určitě natáčel Petr. Ty, <laughs> no jasně. To je přesně Petr. No, no Takhle jasně. by to udělal přesně Petr Tyvaro. Ale no. jako mi se to líbí, protože to je zase jako. No, a, já bych a, tam a Právě nedal... a tehdy jsem měl ten cvič říkám, ty tyhle, to je dobrý, ale. No právě, já otázka, jestli ten switch mají lidi, kteří mě neznají. <laughs> Ale to je jako, víš co, zase je to taky autentický, jo, mě prostě... No, takže jsme se rozhodli, že prostě půjdeme tímhle tím směrem, jak v tom, jo. kde budeme vlastně tu surovinu získávat, a. tak v tom, a, jak to budeme celý prezentovat, tak v tom, že z každého toho prodaného produktu budeme zpátky podporovat ty ženský, a, který to dělají, jo. Hmm. A to, to tam a to máte, myslím, že na webu. Co to znamená, jako ta podpora podnikání, teda v Tygelně? Hele, ty ženský... A... Dostávají z každé krabičky nebo z každého produktu, který my prodáme, a tak dostávají pěti korunu. A my dáváme stranou, a když tam jdeme zpátky, tak ty ženský dostávají za úkol, aby si vybrali něco do podnikání. Hmm. A my jim koupíme tu věc. My jim nechceme nechávat hotovost. Jo, vlastně. jo? Děkuji. No, tak s hotovostí se dá dělat kde co. A my chceme podporovat to podnikání. My chceme jo. podporovat to, v čem my tady v Čechách nebo prostě obecně v Evropě. Čemu my při, přisuzujeme hodnotu? Jak, jakým způsobem uh, s náma můžou spolupracovat, jak si můžou sami pomoct, a, ale ne jenom proto, protože jim je špatně. Jo? To není důvod. Hmm. Nemyslím si, že by měl být důvod, uh, že se někomu pomáhá, protože se má špatně. Hmm. Já si myslím, že ten důvod je v tom, že má nějakou hodnotu pro v okolí, když neumírá hlady. Teda, jo? No, když vlastně, kdy umírá no. hlady, nebo je tam nějaká humanitární krize, tak samozřejmě ano. Hmm. A, ale pokud prostě jenom nemá televizi a ne, nebo jako si nemůže koupit Coca-Colu 18x denně, tak to pro mě prostě není důvod, proč by se někam měli posílat peníze. Myslím. Jo. Takže jako hipstry by si tady na, na Holešovicích úplně nepodporoval. Uh, oni, hipster. nemají tele, no, jasně, oni nemají televizi a coca cola taky nemají, podle mě. Ty, ty děláš, jako, děl. jako kdyby televizi já. měl ty vole. <laughs> no já ji taky nemám, ale oni chtějí teda mimochodem. Jo, no, tak ty je. jsou to tam. Ty jo. Hanská telenovala, pánové, to je fenomen. <laughs> Znáš nějakou dobrou? Ne, neznám žádnou naštěstí. Něco, na Netflixu, prosím. Ale, bo, ale, bohužel, ale bohužel jsem je musel sledovat při jízdách a jejich autobusem. Cože? No fakt, tam mají jako jednu autobusovou linku z jihu na sever, mají prostě vysloužili korejské autobusy. Jsou tři sedačky v řadě. Obrovský, jo, pro ty fat mamas, A se odskočím, A mají prostě obrovské autobusy a běží tam ta telenovela. Ty kráso, to je řevu. To je prostě úplně neuvěřitelných emocí a hrůzy. No, to je prostě. Nemá to snad ani žádný děj, jo. Je to anglicky, takže ty si to můžeš jako v klidu poslouchnout. jo. Ale, to je Ale asi nechceš. To je strašný. Někteří jsou anglicky, někteří jsou teda, oni mají spoustu jazyků, jak jsou některý těma jazykům. Ale jako my jsme, nebo ty si tady zmiňoval, že prostě ty. A Ty, kteří sem z té Afriky teď jako chodí a jsou zvyklí na ten způsob života tam. Který třeba já když jsem, já, když jsem byl třeba, já nevím, na sejšelách nebo v takovéhle zemí, které nejsou teda kontinentální Afrika, ale prostě jako součást Afriky. Prostě je tam ta kultura, jsou tam ty lidi, tak mně přišlo, že uh, tam jako nepotřebuješ v podstatě taky nic dělat, protože hmm. tam jako. Máš kokosy na stromě, který každý den ti nějaký spadne, máš tam prostě ovoce na každém stromě, máš tam ryby, kam se podíváš na pláži, nebo prostě to. A já jsem si říkal, já kdybych prostě, kdyby si cokoliv stalo, přišel bych absolutně o všechno, tak, tak si prostě zaměstnám se na měsíc někde v McDonaldu, vydám si 20 tisíc a odletím někam do Seychel, protože pak v životě nemusíš nic dělat nic. No, no, Ráno vstaneš, přebíjáš si kokos, když si zaplávat ty tenš rybu, najíš se a co ti chybí, a jako, no, ještě se opálíš. Jo. Ale co, co je ten driver toho, že těch lidí, kteří tam prostě žijou, a, a mají tak prostě... Tak ty nejsou zgany. Jako. Ty lidi, kteří sem chodí a s tím, že jich sem chodí opravdu a, velký kvanta, hmm. tak ty určitě nejsou zgany. V hmm. je dobře. Hmm. Jako, tam nemáš důvod odcházet. Jedině, když se necháš zblbnout tím, co vidíš prostě na internetu nebo někde a chceš Asha. prostě... To by problém. Když chceš Bentley, tak na něj prostě jako řadový Haňan blbě vyděláš, nebo musíš být politik, nebo já nevím. Jo. Ale jinak tam odcházet fakt nemusíš. Hmm. A jediný co, tak tam ještě vidím důvod, když mladí lidi odejdou, proto, protože si myslí, že se jim tam budou blbě vychovávat děti. Protože tam je, není státní školství, Aha. všechno si musíš platit sám, a tak dále, a tak dále. A to sami, se školkou, se základní školou. Že, zdra, chápu, zdra, že, zdra, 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 že třeba si můžou vybrat zemi, kde tohle je hrazený a kde prostě jsou určitý sociální výhody. Ten stát se o tebe tam fakt nepostará. Hmm. Ale není to jako Amerika, kde si na to můžeš vydělat. Hmm. Jo, tam prostě o tebe není postaráno. Hmm. Vůbec. A i zdravotnictví takhle mají všechno. Jo, všechno. No. No, to je nemají sílaný. prostě nic hrazený. No jo, no, no, to je prostě to je asi jako... Nebo aspoň pokud já vím, co já jsem zatím jako měl, jak, jsem, jak zkušenost, tak co jsem, co jsem slyšel, tak nemají. No. Hmm. No, tak jako, je, to, jako, je to v celku fascinující. Protože ta země říká, že má prostě nějaký příjmys z, určitě z elektřiny nebo z ropy, a, a, a jako, teoreticky by se tam neměli mít špatně. Na druhou stranu v, ve všech těch zemích, prostě já nevím, v Africe nebo v, v nějakých méně jako civilizovaných nebo já nevím, rozvinutých, nebo já, nevím, jak to jako oficiálně říká. Tak a, ta chudoba, která souvisí s prostě s nízkou vzdělaností, s tím, že lidi prostě nemají přístup k tomu. K čemu mají přístup ostatní, nebo mají přístup, mají taky ty telefony a mají, mají internet, ale, ale tam samozřejmě vidí jenom to, že Apple vydal, vydal nový iPhone, nebo že prostě je nový no. Bentley a, a chtějí to taky, že jo? Tam se na to těžko vyděláš. No. no, nevím, jestli mají třeba cenzurovaný internet. No, jo, to je to jaký to, to, možný to netuším, že? ale a o tom samozřejmě nikdo nemluví, že jo, i kdyby se to dělo. Hmm. Ale co třeba vím, když jakoby se po chvilku bude bavit třeba i o tom, jakým způsobem se zna... Jakým způsobem se tam podniká, hmm. tak uh, je tam i startupová komunita. Yeah. Normálně v Akře je startupová komunita, je tam nějaký uh, inkubátor, uh, kam prostě tečou hmm. prachy ze západu a tak. Uh, takže dá se i tam, aniž bys odešel, prostě v podstatě žít takový ten americký sen v uvozovkách. No, že já, si, já si hodně pamatuju z takových těch webů, kde prostě si můžeš koupit. Uh, trávu, nebo si tam můžeš koupit uh, ukradený... Musíš na Darknetu, jo. Na dark netu, že si můžeš koupit ukradený karty a takový, tak si tam hodně prodávali takový ty skemový věci, kde prostě si to koupil a stalo to 20 dolarů a tam stal si prostě nějaký návod, jako, já si to tak jako představu, návod, jak skemovat. Prostě. tě, ne, Nekupoval jsem to, nevím detailně, ale prostě máš tam, máš tam návod, prostě jak, jak si koupit... Uh, jak si koupit databázy e-mailových adres a na ty potom odešleš nějaký ty e-maily a tomu se říkali ty ganský skemy, že prostě v občas na to nějaká ženská napíše, prostě jo? Někdo z Německa, ty ukecáš prostě během 10 deseti e-mailů a ti pošle tisíc euro nebo něco, prostě kvůli, já nevím, kravině a ona se do tebe zahmiluje a tak. Jako, a to chodilo i lidem do Čech, mimochodem. Mám pocit, že třeba máma nebo někdo takový mi něco taky říkal, že, že jí přišlo. Já nevím. Fakt? No. No, takže... Ale jako, to je jenom souvisí s tou jako rozvinutostí ty gany, protože neslyšíš, že by nebo není nikdy nazvaný něco jako, já nevím... Libýský Přesně. <laughs> je to ganský protože prostě jako tam je ty... něco jiného, že? Ne, ne no. ale jako by ta internetová komunita v té Ganě si myslím, že je určitě rozvinutá je, protože spou... vyloženě je to název jako v té v tý komunitě. Ne, tý ne, ne, k... Mají tý různý může. marketplaces, svoje vlastní marketplace a kde si prostě navzájem prodávají a, a prodávají zboží. Jo, že to nejsou venkovní, který by tam přišli, ale ne. že to tam vzniká. Jo, takže oni jsou prostě daleko, tak jsou prostě jedna z prvních zemí, který... který š, jako byli samostatní. Na druhou stranu, pro ně to může být jako extrémně lukrativní. Vám si, že jako samozřejmě, když děláš nějaký takový skem, tak jako, já nevím, pošleš tisíc e-mailů a někdo ti jeden člověk ti odpoví, jo. tak jako no, ta prostě efektivy... to úplně jiný peníze, ale... ale... přesně to jsem chtěl říct, jo, že prostě těm, když pošleš tisíc euro, že jo? nebo když oni na tom jednou za měsíc vydělají tisíc euro, tak jsou prostě té, tak jsou prostě pro, pro, ně, pro celou vesnici možná, ne na rok, nebo něco takového, prostě peníze. Znáte ten joke, jak děl, jak je to na YouTube, je to takový ten švýcarský komik James Switch, který dělal právě, zkus vygooglovat, prosím tě, Honzo, James Switch. A napsat tam, nevím, Afrika Gold nebo něco takového. Switch to je James, táva, ne? James, James, Gold. jednoduchý V, E, I, T, H, myslím. I, T, H? Bez toho se na, na začátku, prosím. V, V, jedno, James, S, James? jednoduchý V, E, I, E, I, E, I, e, no, zkus takhle, jestli to něco věde. Jo, Vejvalo by, no. Vejvalo by, vejvalo by. Bejvolo. Bejvolo. Shou shout out no, no, Vodafonu. vodafonu. <laughs> ne, každop každopádně, každopádně to je takový americký komik, který udělal stand-up kde si dělal prostě legraci z toho, jak ty Afrič z Afriky prostě posílají e-maily o, o tom, že by si koupili, nebo že má prostě tunu zlata, že to chce dostat do Evropy, a že zrovna tomu člověkovi to chce dát, že jo, a teď se s ním chce jako rozdělit o ten profit půl miliardovej to je prostě strašná legrace a teď on jako jel tu konverzaci e-mailovou s ním, jakože tomu věří a teď jako tam byli, rozvíjel tu konverzaci tak, jak dál, jakože když mu to má poslat jako ve zlatu, tak ty vero, kam to má jako poslat. A to je TED Talk. Jo, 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 TED Talk, přesně tak. A to je jako TED Talk lomeno jako stand-up comedy, úplně vynikající. Ten kluk, myslím si, že učí na nějaký švýcarský univerzitě ten pán. Tady ten, tenhle, ten, ten. Já jsem to asi viděl tohle. Ne? To je nejlepší komedy, kterou znám, ty vlade, jako na internetu skoro. <laughs> Sullivan. Já říkám, to je prostě přímo nějaká tam komunita, která která prostě, je, je, prostě dělá tyhle ty skemy, prostě to, to normálně tak jmenuje, to si můžeš koupit za 20 dolarů. Prostě. Já na skem. Oni, ti jako návod, ne? Prostě pošli tohleto, kup si tady e-mailový adresy od nás za 10 dolarů, pošli to tam těm lidem a Ale myslíš, že by to frčelo na subscriptionu? Ale to... Dali to. <laughs> Můžeme Další věc. A je to tady. A je to Každopádně, jestli jako někdo nás jenom poslouchá, tak si to prosím vás vygooglujte, to je fakt jako no, je to skutečný. dobrý, no, trvá to 10 vám... minut asi a je to jako fakt, fakt, pecka. No. Ne, no, jako je vidět, že prostě ta Ghana je někde jinde, než možná jako jiný ty země v Africe. No, je potřeba tam jet. Aha. A ty jiní země, země objevit. Kamarádka je teďka v Ugandě. A Uganda třeba nepatří mezi ty nejbezpečnější země. A, a, ona tam přijela a říkala, že to zjistila až pak. <laughs> Zatím ještě nevím, co to znamená. Ještě Ale... nepsala zpátky, už nee, je to dva měsíce. to je jako pátí, pátí kamarád. <laughs> no. A to není to jak to s těma, s těma do, dvěma, holkama, který projížděli, tjme, ten, abych nekecal Pákistánem nebo něco no, takového. Okay. No, tak jako tak, a ta Afrika, tak jako prostě jsou země, které nejsou úplně bezpečné. No. Obzvlášť tam těch jako chudších částech, že jo. Mně by se třeba hrozně líbilo jít do Mauritánie, mm -hmm. protože tam je taková oblast na severu té Mauritánie, úplně v poušti v Saháře, kde je, říká se tomu record Structure, a jestli jste to, to někde vypad viděli. Vypadá to z vesmíru jako oko. A já jsem absolutně přesvědčený o tom, že to je tam, kde je Atlantida. Mm -hmm. <laughs> protože to přesně sedí na to, jak. Playdo prostě popsal v, a, a, v, těch svých, v tom, v tom svům psaní, jak, jak, vypadá Atlantida. Rozměrově, kde to je položený, jaký jsou tam hory a tak dále. Tohle na to prostě absolutně sedí. To je prostě, to je prostě tak out of place věc, že, že nikdo neví, jak to vzniklo nebo tak. Ale je to prostě hrozně hezký. To není ale ono. No, a... <laughs> to je mým jenom. Ugandan knuckles. Ale pro prosím tě, a to bys možná mohl vědět, Petře v, v Africe je nějaká země, kde teďka staví mrakodrapy. Já si nemůžu ani za boha vzpomenout, kde. Je to nějaký hlavní město nějaký země, kde se staví mrakodrapy. A já si žu, nemůžu zabalit. To ani něco mě napadá jako Joe jo? Jako jeho Africká republika. Jako jeho ne, ne, tak měs... tam, jo, takhle to ne. Tam to... určitě, tam jsou stopro mrakodrapy, ale jinak jako. Nespo... Ty, ver, to myslím, mám ne. pocit, že to bylo někde na severu, víš. Ougedek Dougu. <laughs> nevím, nevím, nevím. A... mě to zaujalo Ne, ne ale já, proč jsem to říkal s tou Mauritánií? Mně se tam jako hrozně líbilo je, To Zkusí podívat to se, ale tam je jako ty, ty prostě pláže, ta Afrika, tam má nádherný pláže, že jo? Tam, tam dole v já to je Tanzánie nebo tak. Mm. A, a, i Madagaskar a tak. Mm. Nádherné, nádherný prostě pobřeží. Ale... počkej, Madag já, jsem, já, jsem, si googlil Madagaskar, když jsem chtěl jako tam jet. Tam nic není, ty vado. Madagaskar je úplně jako Mo, možná jako tehdy. Počkej, na Madagaskaru že nic není? Ty baraj, tak se podívej na ty pláže, to je hrozný. A pláže, ty jo, to je jeden z, z ostrovů s největší biodiverzitou no, na světě. To tak. možná, jo, ale ty pláže stojí za prd. No ne, ale to jako bylo, druhá ne. věc je právě ta bezpečnost, že jo, protože prostě třeba některé ty země, jako je Mauritánie, nebo no. já nevím, a určitě i Madagaskar, tak tam tě prostě musí vozit. Uh, tam tě prostě musí vozit nějaká ozbrojená eskortá. No to je v Egyptě, ne? Skoro no to ty je no. I to, tak to. No v, v, Ganěti, v... Jak, v Ganěti jak je, nebude, je auto bez řidiče? Hmm. Což je úplně šílený, jo. Ale myslím si, že to je hlavně z toho důvodu, že jste by chtěli vytáhnout peníze, teda. <laughs> Takže my třeba, uh, co tam pojedeme teď? a tak si chceme auto koupit a pak ho prodáme v nebo ho tam necháme, protože prostě si koupíme nějaký starý auto, který nás hmm. vyjde levně, než kdybychom si ho půjčovali. Jak to tam je, jako, když tam ten člověk jako chce jít na. Já, ty tam nejdeš úplně na dovolenou, ale kdybyste tam chtěl jít na dovolenou, tak jak by to vypadalo? No je jako jedu tam na dovolenou, já, co já tam jako budu pracovat. Ah, když, jako nic, jo, no. co tam budu tak dělat? Jak, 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 to, jak to já, tam, já tam prostě pojedu, navštívím, navštívím <laughs> na, samozřejmě i ten sever, že jo, tu vesnici a ženským dám za úkol, koupí něco, to jim mm. koupíme, nebo jim rozumíš, to, to není žádná práce. Mm. Okay. No. Tak jo. Ty, no, jak to fungu, jak to probíhá, no? tak pro nás to probíhá samozřejmě jednoduše v tom, že my přijedeme a máme ubytování v Akře, mm. kam přiletíš. Mm -hmm tak si prostě zarezervuješ nějaký ubytování fakře, tam normálně prostě a Lonely Planet nebo, nebo TripAdvisor ti pomůžou. ta kraje je fakt hodně turistická, hmm. nebo těch, ta nabídka toho ubytování je tam velká, že tam přijedeš tam se někde ubytuješ, seš tam dva, tři dny, to ti na akru, úplně stačí. Podíváš hmm. se na trh, podíváš se uh, na pláž, kam se určitě nebudeš koupat. <gry> <A, gry> jak to? No, je to z hrozných lidí a, a je prostě je špinavá jo? ta voda. No jasně. Je to město, to je městská pláž prostě, okay. v Africe. Tam se jako s odpadama nemažou hoši. <gry> to jsme tady minule řešili. No. To jsme probírali v a plastech tady. Jako. A, no, tak 74%, myslím, 84% veškerých plastů ve světových oceánech je z Ázie. Hm? Je, no, my jsme to říkali posledně, jsme koukali a myslím, že 80% toho ostrova, jak je v Pacifiku, jo. Tak, tak je 80% ze dvou řek v Ázii, no. jedna v Číně a jedna v, v Indii. V Indii. V Indii no. No, my teďka dokonce uvažujeme o tom, nebo my jsme o tom rozhodli a zatím jsme to ještě neudělali, že začneme vlastně z toho, co udržíme, tak budeme dávat peníze na organizaci, která v Ázii dává lidem za to, že jim přinesou zpátky plast, hmm. tak jim nedává peníze, ale dává jim peníze na zdravotní pojištění. To znamená, když se jim něco stane, a tak dostanou zdravotní péči zadarmo. Takže to není tak, že by to lidi dělali z toho důvodu, že by se tím chtěli živit, hmm. to znamená, že by to nebylo pro ně to přesvědčení, ale dělají to z toho důvodu, že... Si chtějí v budoucnu pomoct. A je to vlastně stejný princip, proč my třídíme. Hmm, hmm. Jo, děláme to proto, protože někdy v budoucnu jako přijde ten benefit. Takže to učí vlastně stejným způsobem a lidi v Ázii uh, vlastně plasty nevyhazovat. Prostě. To, to, to je zajímavější, než dávat jako někde cash, No, no Nám se to líbí a nechali jsme se tedy inspirovat jednou českou značkou, který, která. Kdo to dělá? Uh, Jony to dělá. Uh, Dělají dělaj, uh, skleněný brčka. A, a tak dál. No. Mhm, takže to. No, takže... Ne, tak to je určitě jako lepší, že to je prostě. A hlavně je, je, je rozumný, dá, jako dávat peníze na nějaké věci, které um, takhle dávají smysl. Jo? Protože to není jenom o tom, že, že dáváte pěti korunu z obalu, že Ale vy i ty obaly vyrábí, máte vyrobený prostě z bambusu. Jo, jo. Není to žádný plás, nebo jo, je to prostě ba jo, jo. sklo a, a bambus. Jo, tak já dokonce dělám, že jo. Já dokonce dělám i, a, i, i to těsnění, které je vevnitř. Jo, tady to je trochu přeplnění, to je dobrý. To je, to je dobrá reklama zrovna. A, Takhle to je normální, musíš říct. A, ne? To je úplně nabitý. Ne, to, je, to, je, to je asi fakt dost už tohle. A, ale a, a, tady ten, ten vnitřek je vlastně to je korek, jo, to těsnění. Hmm. Když vlastně jsme se nechávali od dodavatele dělat tu krabičku, tak nám tvrdili, ne, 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 dovnitř si musíte dát plást a tam musí být těsnění, to vám jinak bude jako týc, to vám bude utíkat to, co si dáte dovnitř. Hmm. A strašně dlouho mě trvalo, ale fakt nekec třeba tři týdny. Já myslím, že jsi, jako, jsi byl, jako jsem sebou mluvil v té době, že si byl z toho jako zoufalý, že nemůžeš no. prostě sehnat někoho, kdo ti něco takového vyrobí. Byl, no. Jako, co není prostě plastový, že jo? Nebo... Byl, byl a nesl byli jsme z toho a já jsem za to strašně rád, protože z toho důvodu to o, já dneska prostě dokážu o tom mluvit fakt se stejným zapálením a se, se stejnou jako láskou k té věci, hmm. jako ze začátku, když, jsem, když jsme to vymysleli. Hmm. A, a dokonce už musím teda přiznat, že je, i trošku jsem na to pišnej. A, no, tak to je správný, tak to bys no. měl. To je strašně, strašně hezky voní tohle. To levandule s vanilkou. Ty je, to pecka. No a líp voní, rozdělej to ty Janině, tamhle tu sadu a, vyzkoušej to. Vidíte to však, nemusí, to nemusíte dát, ona na ten podcast stejně nebude no ne, já jsem chtěl jako simon něco koupit, ale ono to stejně nějaké nebude poslouchat. A, tam vevnitř, a tam vevnitř jsou vlastně tři ty nejprodávanější věci, které děláme. A když tam je vlastně ta levandule, kterou si teďka měl hmm. a je tam masala, to je moje oblíbená. Hmm. Musíš to spíš vytlačit z toho. No, už ti to tady líta To tady lítá. No, a je masala tam jako sendie? A je tam bergamot. No, masala je směs masala, koření. Masala čaj? No, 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 to je směs, směs koření. No, hmm. Tam mě hmm. by voní nejvíc. A musíš Neboží. si, to, musíš si do toho asi šáhnout, protože bez toho ti to, to, bez toho ti to úplně nepůjde. A, a takže ten obal Prostě je to prodloužená ruka celý, celý tý myšlenky. No. Vlastně se jí to mě... najednou dává smysl. Ale... No ne, ale vy děláte i to, že to člověk může jako poslat zpátky, ne? To je to, toho, že to jo, je vratný. To jsou vratný? Jo, jo, každý ten obal můžeš vlastně na každý zásilkovně vrátit. A, uh, na každý zásilkovně v republice funguje to tak, že když si objednáš online, tak dostaneš prostě jednoduchý čárový kód, který hmm. když k tomu dáš. Neplatí žádný poštovní nic. Navíc na e-shopu dostáváš potom peníze zpátky hmm. za to, že si to vrátil. Můžu to přinést k tobě na Praze 6? Můžeš to přinést, no. můžeš to přinést k mě domů, nebo to můžeš přinést kdekoliv, kde jsme na farmářských trzích. a, uh, dostaneš zpátky To je rovnou, strašná pecka, ty varu. Já jsem ještě nikdy neviděl takový, Jste, takový mě, obal. Mě, mě to bambucké maslo jako hrozně vyhovuje, jo, protože já jsem předtím, uh, nebo takhle, uh, já jsem si jako před těmi možná třema rokama, pár let zpátky, jsem si uvědomil, Podíme, že, že, že ne, není to jenom o tom, že jíš prostě jídlo který je prostě bio, nebo třeba když jíš maso, tak prostě není to maso zvířat, který jsou někde zavřený v nějaký Jasný. krabici a, a nemo, jsou nemocný, ale prostě jíš zdravě, přijímáš vodu, já nevím, cokoliv piješ, tak prostě všechno, co přijímáš do těla, takže je co největší kvality, protože asi všichni tady chceme být co nejdíl. Ale součástí tohohle je i, i to, že prostě na, na, kůži si nenamažu nic, co je prostě vyrobený z ropy, nebo prostě Jasný. Jo, Dává smysl prostě mazat se, tak, jak to dělali prostě já nevím, řekové egyptěni a všichni posledních, já nevím, kolik desítek tisíc let. Když už se musíš teda mazat. Když no. už se teda musíš mazat, já třeba no. už musím. Jsou, jo, většinu, a a, a, a tak mazat se prostě nějakým přírodním olejem. že a tady... Nebo něčím, co prostě minimálně můžeš sníst. Takže Přesně. To, no, já bych no. si nenamazal ničím jiným než to, co bych sám mohl sníst. No, to je správný. No. To je já se tera, já to... Což samozřejmě, jako a podle mě patříš tak mezi. 7% populace. No to je možná ještě méně. No? Adam je mnohem méně, to šacoval. Adam, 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 totiž na Vánoce mi minule udělal rozmarínovo citronový krém. A ten byl dobrý, víc? Ten byl ten ha, ha, ha. nejlepší krém, co jsem kdy měl, ty var. Ale... ale, je takový jako, ty tak, jsi říkal noční, nevoně... já jsem v tom chodil ty vole celý den, byl, blištil jsem se jak ty vole na voní náprdel. Vespořitelně si ze mě dělali prdel, jako co dělám, že tak svítím, říkám brácha, mi dal krém, ty no, To je super, no, to se ti bude líbit to, co se ti bude líbit uh, uh, ten. Um, limetka s týtričkem, co máme. No. To je dobré, no. jo. Ale, mě, mě, se právě ten krém z toho bambuckého másla líbí, protože to má dát ty no, no, Protože to, protože se dobře sakuje. Protože já třeba do těch svých krémů, co si vyrábím sám, tak dávám, dám třeba nějaký kokosový nebo no, tam no, no, dám no. trochu olivového nebo něčeho takového. A v tu chvíli se to už tolik nevstřebává do té kůže. No. Takže je lepší spíš jako na noc. Ale tyhle ty jsou super, protože to se namažeš a za půl hodiny už ani nevíš, že to máš. Hele, my jsme si mysleli původně, když jsme byli. M můžu no, no, tě přerušit? Jasný. Jak vypadá výroba krému? Jak se to dělá? No, to ti právě teďka si říci. Geniálně. Pokračuj. My <laughs> jsme si původně mysleli, a když jsme uh, začali vlastně si pohrávat s tou myšlenkou, že si budeme vozit bambucký máslo hmm. z Ghany, že bude úplně stačit. Když přiveme se bambucký máslo, nakrájíme ho prostě to je na kostky a budeme ho bez obalu prodávat. Takže bambuské prostě, máslo vypadá jako normální tatra máslo nebo vadeta nebo. Je, co děláš třeba příští týden ve středu, to pojedu asi a, na ruziň a, pro, další máslo, tak pojď se mnou a můžeš mi trošku pomoct, ono bude docela dost. Tak, tak, se můžeš na to podívat, jak to vypadá. A, ale to v takových 25 kilových krabicích a ta je to vlastně na 40 stupních, to znamená, není problém s tím, že by, že by se ti to dostalo do toho tekutého stavu tady v tom podnebí, který máme tady. ale my jsme si mysleli, že bude stačit to sem přivíst. A začít to prodávat jako ten materiál. Ne? A že si to lidi sami vyrobějí a že vlastně to je skvělý a že my je tím, s tím propojíme jenom, jenom s tím místem. No ale pak jsme začali a, sami propadat tomu, a, že jsme to začali upravovat a furtunit a zlepšovat. A, a pochopili jsme, že vlastně ten samotný materiál má úžasné vlastnosti, co se týká jako v obsahu a, látek, který to má. Mraky vitaminů, antioxidantů prostě a... a má to krásné účinky prostě na uh, různé jako druhy kožních onemocnění, hmm. prostě. Máte to někde jako na webu, kde bychom se mohli pak jako U každého toho produktu je to rozepsaný a okay, snažím Se, snažíme se prostě to, uh, to mít roz, uh, rozepsaný tak, aby z toho kdokoliv pochopil, uh, k, čemu je to, k, čemu je to, dobrý. Ale, to se nahoře. Já bych ještě to, ještě, když udělám odbočku, jo, tak Uh, kosmetika není prostě řešení žádného problému, který se ti ukazuje na kůži. Přesně. Jo. Kůže prostě je obrovský dar v tom, že ti ukazuje, co je špatně na tvém těle. Přesně tak. Přesně. Uh, a když se nad tím nezamyslíš, tak se můžeš prostě namazat zlatem. Pod jako něj je, je to k ničemu. Jo? Uh, ale na druhou stranu to, uh, když prostě, kdy, když si dáváš pe, tu péči uh, sám se sebou. A, tak to je určitá, určitý druh meditace, je to určitá, uh, určitý rituál, mm. a, který podle mě může být pro tebe očistující a je to určitý rituál, který ti umožňuje sám sebe i sledovat, jestli se něco děje nebo neděje v tom životě stres a tak dále. Mm. Takže uh, i tenhle ten druh uh, v, v vozovkách jako hodnoty to může, může pro toho člověka plnit. Takže my jsme si mysleli, že přivezeme másla všichni si z toho sednou na zadek, mm. a. a Neudělali jsme to, nezačali jsme vlastně prodávat surový bambucký máslo a důvod byl přesně ten, co jsi teďka zmínil. A ono se to blbě převává. Samotný bambucký máslo, když si namážeš, no. a, tak to je fakt dobrý tak jako na mozoli. Jo, na, na, na tvrdý prostě lokty, paty a tak dále. Nebo je to dobrý prostě, když máš uh, nějakou vyrážku, jo, když máš třeba nějaký hodně silný exém, hmm. nebo něco takového. Nebo kde potřebuješ jako hodně vsakovat? Uh, když potřebuješ prostě něco vyloženě, uh, vyloženě hodně promastit. Co, jo, co, na co jako na místa. Spáleně, uh, Může být, uh, ale tak. Víš co, spáleniny prostě nejlíp vyřešíš uh, uh, tak, že nebudeš s tím chodit na slunce, nebudeš to znovu zatěžovat. Hmm. A skvělý na bambunském másle je to, že má UV faktor. Nejdůležitější v tom, jak uh, donutit tvojí kůži, aby nestárla, nebo aby prostě uh, nebyla hmm. nějakým způsobem poškozená, tak je to, že ji chráníš. Okay. Ale nejenom, když jdeš prostě no, se jasný. vysmažit, rozumíš, na dovolený. Ale jako každý den. No, A prostě, protože to slunce prostě raží a když seš na něm a svítí, i když není teplo, tak to slunce má pořád sílu. A ta peť prostě stárne působením toho slunce, takže ten ten UV faktor v tom je důležitý. No a my jsme se s tím začali mazlit a začali jsme prostě objevovat různý krásné kombinace toho bambuckého másla, kterýho je ve všem minimálně 70% hmm. a a dalších přírodních věcí, jako je třeba uh, kokosový olej, který si mimochodem vozíme teda od tamtuť taky. Hmm. Děvo, to, to sežeru, to není možný ani teďka už. Od malý rodinný firmy a uh, oni ho teda jako získáváš jako special metro, ale to někdy jindy. A ten kokosový olej, když s ním hezky jako dobře pracuješ hmm. a uh, Vmícháš ho tam prostě citlivě za předem vytvořených teplotních podmínek, i to hmm. jako pomalu schlazuješ a tak dále. Různě si s tím hraješ a tak právě vytvoří takovou skvělou konzistenci, která se hezky vztřebává, a některé ty esenciální oleje, které který tam dáváme, tak tomu ještě napomáhají, Je. anebo řeší konkrétní, konkrétní různé potřeby té pokožky, jak už to prostě jsou třeba pigmentové skvrny, nebo to jsou exémy, nebo to je prostě to, že ta pokožka je fakt hodně, hodně, hmm. hodně suchá a teda. To se Já jsem totiž předtím původně řekl, jako, že ten bambucký máslo se dobře vstřebává, ale to je jenom proto, protože to, co jsem si vyráběl já, nebo to, co jsme měli od vás, tak to je prostě míchaný, to není čistý. Uh, Tam je ho 70% jako v tom, co děláme. A to, je to míchaný... Dá, dá se to jíst? dá, klidně, dáte žičku a si klidně dám. Jako. A tohle to je, hele, to jsou dva rostlinné tuky. To je prostě bambucký máslo. Dobrý. Který, no, nevím, jestli to je úplně dobrý, jako já bych to úplně samotný nejet, to ale... A, to je dobrý, je to v Ale Dobří, jako, to si vařím. Vím jednu věc, vím jednu věc, říkal jsem to předevčírem tátovi, jsme především jenom narozeniny a byli jsme u táty a uh, nějak jsme se bavili tak jako všeobecně o životě, tak jako teď tady. No, <laughs> Rozhovor u táboráku. <laughs> a u uh, Já jsem mu říkal, víš co, já ti to řeknu takhle, i kdyby se to podnikání mělo celý obrátit na hlavu a, a všichni nám to měli hodit zpátky, tak já vím, a že minimálně se z toho najím. <laughs> Když bude válka, hoši, jo. Tak na tom přežiješ nejvíc. No. Tak prostě je to tuk, jako čistý rozsudný tuk, jako možná ti to nebude chutnat, ale prostě dostaneš z toho. Vitamíny tam jsou, všechno tam je. Takže to je pohoda, no. Takže jsme se vlastně dostali od čistého bambuckého másla ke spoustě zajímavých, hmm. a spoustě zajímavých variant a to, za tohle to vděčím pátě. Hmm. Jo, to já bych samozřejmě v životě nevymyslel ani neudělal, která se dlouhodobě od celou tady tu oblast zajímala a má jí ráda a, a ty svoje zkušenosti v této oblasti samozřejmě zúročila. Hmm. Dal si hodně, kámo, viď? Dal jsem si hodně, ale je to hmm. jako… Je to jako tak, si dej, tak si dej na to, no, to no, Já mám mikinu, to to asi ne. Lurtí. Ale to je jak… To je přesně ten krem, co sdělal dělal Ty, ty, no, ty to já, jsem ti, já, jsem ti, já jsem myslím, dával. Já ho teda mixu s něčím lepším. <laughs> uh, tak, <laughs> a, taková speciální. A je, a je, a je, a je, a je, Začíná trochu hejt, <laughs> ne, je to, je to kokosový olej. <laughs> uh, ne, ale míchám to... Ale, pro já budu to, tak, kamře, jak pro, hovadový. Pro, pro, promiň, promiň, jo, ale ty, aby se sneskl víc, jak Ital. Ital ty. Prosím tě, najdi mi tam nějaký vyleštěnýho Italatu? No, ale jsme tam dělný, já, jsem právě, dělný. já si to právě asi budu muset tebe vzít nějaký tipy, jo, protože posledně jsem to míchal uh, do čistý bambucký máslo s kokosovým olejem, ale nedělal jsem to evidentně dobře, co se týče teploty a toho to míchání a do toho. Tělo ti to. ne ne ne, ne tělo mi to, ale pak se mi stalo, <laughs> že se mi že se mi to. <laughs> byl je ještě nejtel. Nejtel. Jak, jak moc vedl? Uh, ne, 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 vaki, ne, ne vaka. ten to je ten to. Giorgio Armani, ne? Ger Tohle já nevím, ale tam ten ten. Ale tam to, ta, to, to na Instagramu myslíš. Jo, to myslím. Ne, uh, ne, Nezruškovatilo mi to, ale. Potom se mi, jak jsem to nechal odstát, tak se tam nahoře udělala vrstva, která byla tekutější. A pak když jsem z toho odebral, tak dole už bylo jenom tam babucký máslo, takže jsem to jako neprom... že se od... jo. Oddělovali. Jo, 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 jo. Takže jinak to hnou mají jiný teploty. No, no. Já jsem do toho přidával ještě jako asi, myslím, arganový olej, nebo ještě nějaký jako esenciální a takhle tak. No, počkej, tak jak kdybych si chtěl vyrobit nějaký vlastní krem, jak začnu? No já, tak nejdřív si asi vybereš, jako, co bude ten základ. Přesně, jako, no. jaký, jaký typ, a obu, no. kterým směrem se dáš. Jestli prostě chceš dělat kosmetiku s vodou no. a vzít vodu a do toho prostě nějaký To mě nezajímá, chci, jako chci, chci něco dobrýho, a do prostě díky čemu se alkohol. dožiju 120 let. 120 let, kvůli kosmetice se 120 let. Nedáváš, to si musíš vybrat nějaký pořádný cíl, kámo. 150. A, a 150? No ne, musíš si vybrat, co tady jako uděláš. A než to uděláš, tak takže nějaký nesplnitelný nejlíp. 120 let. Tak, tak, tak jak bys to udělal ty? No, jak bych to udělal já dneska? No, kdybych vůbec neznal, no tak já bych to nedělal. <laughs> protože, bych, protože jsem k tomu neměl předtím vztah. Jako. To, je, to je true story, tak to yeah. je. Okay. Jo, to nedělal. Ale kdybych to dělal dneska s tím, co vím, tak bych si prostě a, sehnal surovinu, o který odkud tě, kdo ji dělá, jakým způsobem je vyráběna, a, že e, má co nejpřímější cestu sem, že to není prostě nějaký hmm. německý velký obchod, který hmm. si dělá buchví, co buchví, jak dlouho to tam leží a tak dále. Mm -hmm. Takže bych se snažil najít někoho klidně i malého, kdo to sem vozí. Jsou takový a, v Česku, jsou takový a, jakoby i do it yourself e shopy yeah. mm -hmm. kde si můžeš prostě nakoupit. A, takže to bych, tím bych začal. No, našel bych si člověka, který se v tom vyzná a kdo dělá se surovinama. Což mimochodem. To, a toho co... bych se zeptal klidně, a on bude mít už i na svém blogu návody a tak dále, hmm. a tak dále. A uh, je to o tom prostě získat nějakou hodnotnou, hodnotnou surovinu, ten základ, který, který je skvělý. Což a, se nevztahuje no vyloženě jenom nutně To Může být cokoliv, že To můžeš vyrábět, já nevím, uh, co, co tě napadne, víno. že? Víno. Třeba víno. Prostě ne, to je se blbě, zrovna blbý případ, no. ale prostě ne, cokoliv říkat. No, je to tak, ale je to o, tak. Já jsem třeba začal tím, že jsem si uh, uh, hodně třeba lidí, taky ty tetky <laughs> na vesnicích, no zrovna Nive a ty vole. Ne, hodně tetky na vesnicích dělali dřív to, že si pěstovali za, za barákem konopí uh -huh. a pak si to míchali se s, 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 sádlem, do sádla. Jasně, že jo? Jasně. Tak jsem zkoušel třeba sádlo, jako si namazat na obličeji, jako detox, třeba má se to v celku dobře ale prostě cítíš tam ten oder toho, toho tuku, toho, toho, toho masa prostě. Toho, toho prostě, ty prasečiny. Hmm. Což jako třeba to sádlo, jako je fajn krem, ale prostě je, mě ten odrazuje ten smrad, jako hodně lidí jo. to jako nemá rádo. Adame, a, a máš rád haribo? Haribo? Ne, <laughs> to je hrozně sladký, to je jak Já jo, já jo, já vím. <laughs> a já vím, no. <laughs> ne, ale t, t, jako uh, jako třeba to je jako fajn základ, ale prostě není to podle mě taková jako masová věc. No. Mně se třeba jako krém základ, nejvíce mi líbí určitě bambucký máslo, to je jako bezkonkurenční. Dobrý je kokosový olej, fajn fajný i olivový. Já jsem právě. Jo? Důvod, proč já jsem s tím jako začal, je proto, jsem si někde přečet nějaký borce z Brazílie, který mu bylo asi 80. A byl tam prostě to byl nějaký clickbaitový článek někde vole na, na, něčem. A čápek byl asi bylo tam se osu... Do no, přesně. No, ale Cápkovi bylo asi 80 nebo 90 a vypadlo, jako kdyby bylo 40. Uh -huh. A, ptali se ho tam v tom článku na to, jako, jak, jak, to, jak to dosáhnul. No, a Cápek říkal, hele, žádný stres, žádný cigarety, žádný prostě chlást a takovýhle. A každý den jsem se mazal olivovým olejem. <laughs> mazal jsem se tak, že jsem se leštil jak koule. Od rána do večera. Ale, prostě já si myslím, že to stojí za tím, jak, vypadám teď. Tak já jsem říkal, ty vole, tak jako, jestli se chci dožít 150 a nevypadat úplně jak se v kurka, tak, ty tak bych měl něco dělat. No, tak jsem si začal jako dělat tak, jako, tak olej je fajn, že jo, taky na ale se tak dobře, že jo. Já tě především viděl, jste dneska tu zprávu na ČT24, jak tam je nějaký holanděn, který mu je 69 a který by hrozně chtěl aby mu odebrali 20 let z toho, kolik mu je, aby mohl využívat výhodu na, výhod na Tinderu, protože kdyby mu bylo 49, tak jako je lepší, než kdyby mu bylo 69. To za prvý. A za druhý. A kolik... tam prostě jenom nenapíše? To jsem přesně říkal já. Jako... Ne, nevím, byla to za A jako takováhle zpráva a za druhý, jako, že, že, kdyby byl na pracovním trhu a byl mu 49, tak jako možná snáze jako najde job, než kdyby mu bylo 69. Něco přišlo hrozně vtipný. On to jako by pak jako korespondoval s tím, že si můžeš změnit gender, můžeš si změnit, já nevím, cokoliv chceš, ale nemůžeš si změnit věk. Ne? A teď, jako, teď, to jde k soudu. Teď to jde k soudu a, ten a teď jako, tam jako nějak jako předjímali, že že jako neví, že to asi dopadne špatně, protože jako neví, jak by mu to jako nějakým jako procesně v zákoně jako udělali, že by mu snížili věk o 20 let, takže to asi nedopadne. Uhum. Ale bylo a to, to hrozně vtipný. Mě, mě to, hned jako napadlo, když se o tom mluvil, že chceš vypadat, já nevím, kdyby, ti bylo 60, že chceš vypadat na 30, takže budeš se jako na koule s, <laughs> s, s, olivovým olejem. No, ale, ale jako on splnil, splnil to jeho účel, že? protože on si chtěl najít holku na Tinderu a dneska je vole na, na seznamu na hlavní stránce ve svým podstatě, jo? Já holku. si myslím, že si tu holku najde. A jako. ještě mu můžeme doporučit, aby se leštil ty veru olivovým olejem. On, on, on tam i říkal, mám pocit, že, uh, že se klidně vzdá toho důchodu, který jo, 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 to má. Takže asi jako peníze má, tak je asi v pohodě, tak možná, že ta holka se pak s ním nebude mít úplně Ale špatně. To, jako vypadalo to, že se dělá fakt jenom kolem nějaký holce. <laughs> <laughs> No. To jako vtipná Ale no, jako nikdy, nikdy mě to nenapadlo, jako přijít někam a říct, ty varu, jako bych chtěl hrozně změnit svůj věk jako na té občance. Mě to mě nějak téma, jako vlastně vůbec stárnutí a kosmetika, je pro mě vlastně takový. Nevím, dáš v sedmý řadě. No. Pro mě prostě na celém tom, co mě na tom baví, a co si myslím, že teda baví i ty lidi, kteří si to od nás kupují, ty naše zákaznice především, A tak je na tom prostě baví, a že v tom není chemka, a že je to prostě balený do něčeho, co taky není chemický a není to prostě umělý, a, a baví je prostě na tom, jakým způsobem to děláme. Hmm. Že to má původ, že to má příběh a tak dále a tak dále. A, a ty ženský si to prostě dělají pro radost. A nedělají to prostě proto. A, a když už přijde chlap, tak to chce prostě tady poholení a tady tohle. A je to prostě fakt jednoduchý, strukturovaný. Hmm. Podnese si jednu, tři jednu věc, koupí tři manžel a jde pryč. Ale ty ženský to dělají pro radost. Dělají to prostě s a je. Uh, a vy máte nějaký obchod, nebo to myslíš jako v tom stánku? Nemáme, na stáncích. A, a, nemáme, no. a... Vy, jste, vy jste mě přišlo podle Instagramu, že jste jako v posledních pár měsících během toho léta hlavně objížděl ty různé farmářské tak, trhy tak, a takhle, tak, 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 abyste to dostali mezi lidi. Přesně tak. A aby jsme hlavně to, aby jsme hlavně zjistili, co jsou ty důvody, proč se to lidi kupují, aby jsme pochopili prostě to, co jim ten produkt říká, jakým způsobem, kdo je vůbec vlastně náš zákazník, kolik moje let, tak dále. To se a to šopu... jsou ty důvody, co jste teďka říkal? To se šopu nezjistíš. No. Jo, jo, jsou to, jsou... řekl bych, že jo. a, a... To, co to otvírá, je samozřejmě ten příběh. To hmm. to otvírá. A to je ten důvod, proč te ti lidi vůbec poslouchají. A... Je to i ten důvod, proč začaly prodávat ty marmelády s příběhem? A... To nevím. Jestli to, to je ani ten nevím. důvod? To je taková nějaká paní, která prostě si vymyslela před pár lety, že, že bude dělat prostě marmelády normál, úplně normální marmeládu a že k tomu bude vymýšlet nějaký příběh. A to je všechno. Ono chtějí. k tomu vymýšlí. A ono, no, k, a ono k tomu vymýšlí, jo. No, je že vymyšlený, to je všechno. Na tom je to fakt skvělý, jo. Když prostě ti něco přijde do toho života, hmm. stane se to. A někdo se tě zeptá, no jak jsi na to přišel? A ty mu prostě vyprávíš svůj příběh. Hmm. Ty mu nevyprávíš prostě, jak si nevím, seděl na záchodě a ti přišla myšlenka, že budeš dělat tyjo, blockchainovou multilingualní transform... nevím co. Platformu, tyjo, prostě Ne. Ty mu prostě řekneš, to jsem byl do Kany a tam byla vesnice a byl ženský a prostě... Jo a je to tak jednoduchý, až, až to bolí prostě. Jo. A, a ty lidi to chápou a najednou a viděj to a cítí to, hmm. že to prostě jako je autentický. A, a najednou tě poslouchají. A v momentě, kdy tě poslouchají, tak už prostě už to... máš ráno, no. no. je to skvělý v tom, že uh, projevujou zájem. Projevují zájem a v konečném důsledku my už dneska v podstatě víme, že jestli budeme prodávat prostě péči o, o kůži, nebo budeme prostě prodávat uh, ekologickou svíčku, který není prostě, uh, nejsou... Uh, Artificial parfémy, umělý hmm. parfémy. Hmm. Nebo budeme prodávat peeling, který teda budeme prodávat. Nebo je to deodorant. A, nebo to beručník, ručník, rozumíš, jo? který hmm. bude z biobavlny a tak dále. To je jedno. Hmm. To není důležitý. A, ale co my chceme je, aby si lidi prostě na sebe udělali chvíli a aby ta chvíle prostě měla v sobě hodnoty, které ty lidi prostě chtějí jako zastávat. Líbí, je to, líbí se mi to, jako, ta psychologie, to tam to je fakt jako výborný, co jste tady teď řekl. Jako. No ale víš co, takhle to prostě funguje. A my tu značku nevytváříme, my do toho dáváme, to jsme my. Ta značka jsme my. Prostě když jako se zeptáš, co je nad, Aha. tak já ti začnu vyprávět svoje názory. Jasný. A, a ty názory jsou v té značce. A, a takhle to funguje recipročně. Hmm. Jo, že a, já si do, do tu chodím, prostě ty svoje názory tříbit a, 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 a znova si je prostě ověřovat. A je to pro mě taky studie, na co jsou lidi v Čechách připravení a v ohromným způsobem jsem se v tom překvapil, teda musím říct. A co to je? No. Není to hru, jenom tím, že jsme tady v nějaký bublině? No právě, že to mě překvapilo. To mě překvapilo. My jsme nejlepší tržbu třeba, jakoby z fyzického místa, kde jsme hmm. prodávali, udělali 14 dní, 14 dní zpátky v Pardubicích. Fakt jo? V Pardubicích prostě. Automatických mlínech v Pardubicích. Kde prostě jsme byli uh, s Virungou, ty vozy z Ugandy čerstvý ovoce, mm. a byli jsme tam a, a přišli tam lidi pravděpodobně, kteří mají zájem jako se sem Afrika a tak dále. Ale udělali jsme tam vlastně nejlepší tržbu, mm. a kterou jsme kdy na jednom dni někde udělali. Mm. A a to mě strašně překvapilo. A pozor, ale to jsou jako lidi, třeba přijde paní, který je 65, 70 let a, a koupí si u nás za 13 jako víš, já si radost. Hmm. na ní koukáš a říkáš, kurňa, teď má akorát mrkve a ještě něco. Jo. Ona na tom trhu dohromady utratila 300 korun. Hmm. K tobě přijde prostě a pomalu s brekem odchází, že se jí to strašně líbí, že to je úžasný. Hmm. To je... A zase no, musím zmínit prostě páťu a, to, a to, jak, jak do toho jakoby významně vstoupila ta její rodina. Hmm. A kdybych měl nikomu, kdyby se mě něko, někdo ptal, proč si myslím, že to funguje, hmm. bych měl odpovědět. Tak si prostě myslím, že to je z toho důvodu, že že, že to tak fakt mělo být. Já vím, že to je jako šílený, jo? že to prostě může znít až jako divně. Jo? Nebo jako moc ezotericky nebo jak to mám říct, ale ani, ne, tady. Ani ne, My tak jsme to jen... tam mluvili už posledně. Jako. Přostě... Když mají věci být, tak mají věci být. Věci jak musí být a. Když jsme byli posledně spolu, nebo prvně spolu na lodi, tak jsme říkali, musíš to hlavně dělat. Přesně. A to je to, co si pamatuju z toho, když přijel Adam a říkal mi, a první, první, věc, co přišel do dveří, se na mě podíval, hlavně to musíš dělat. A říkala, ty vole, co? co? to znamená, tybe? Ne, a ty A teď jsem nad tím jako přemýšlel asi měsíc a pak jsem přišel a říkal, musíš to dělat. Ve finále to musíš prostě dělat. Musíš to prostě dělat. Jako, můžeš nad tím mudrcovat, jak chceš, ale až když to děláš, tak to cítíš a až když to cítíš, tak víš, jako, no, vůbec o čem se bavíš. No. Hmm. Takže hmm. to, je, to je prostě sranda. No. A, a, tak, takže takhle, takhle to mám. No. Ale měli jste to s tou ekologií už takhle od začátku? A, no tak úplně od začátku ne. Já si pamatuju, když jsme přijeli vlastně z toho severu té vesnice hmm. a já jsem a, rezervoval doménu. Jo. Já jsem prostě věděl, že chci, aby to prostě A, a to si pracoval ve spořce. Ještě jsem ani nebyl ve spořce. Ty jsi ještě ani nebyl ve Ještě spořce. jsem ani nebyl ve spořce. A to trvalo teda jak dlouho? Dva a půl roku. Dva a půl roku jsme to vlastně mazlili a dostávali do podoby, v které jsme byli schopný a ochotný. A to jsi přišel jako domů, vzal si to bambucký ne, máslo, začal si se s tím mazlit, nebo jak to, jak to vypadalo? vůbec, vůbec. Já jsem si, já jsem, jak jsem říkal, za začátku myslel, že budeme vozit tu surovinu a že ji budeme prodávat lidem, kteří si z ní potom sami budou něco dělat, anebo se sami budou mazat tím bambuckým máslem hmm. samotným. Hmm. A až prostě v průběhu času jsme si uh, uh, uvědomili, že to je strašně jedno jednoučelový Jo, že lidi mají prostě spoustu různých, uh, různých problémů a spoustu různých cest a, a hlavně taky uh, mají chuť si udělat radost. jo Chtějí, aby to vonilo a tak dále. Takže jsme to potom začali rozpracovávat. Ale na tom začátku, já jsem, tu ekologii, my jsme ji tam neměli, my máme v sobě. Jo. Nebyla v tom, ale byla hmm. samozřejmě v nás. A, a v momentě, kdy jsme to začali dělat a začali jsme tu myšlenku rozvíjet, a tak najednou ti se jo, zaplaví taková ta tak ta chuť prostě do toho dostat, prostě úplně jako co nejvíc, úplně mm. to fakt. Jo a teď najednou ti takhle začne ty seznam toho, co to musí umět, co to musí dělat, jak to musí mm. vypadat. Ty samozřejmě už víš, že všechno tam nemůžeš nechat, a, ale chceš tam nechat ty zásadní věci. A ty zásadní věci pro nás byly, že to je prostě Přímý spojení Afriky s, a, a, nebo Ghany se zákazníky, tady, že to je stoprocentně přírodní a že to prostě bude co nejvíc, co nejméně zatěžovat, a, zatěžovat a, životní prostředí. To znamená, že zase něco prásknu, vozíme to letadlem shame nás, jako je to hmm. prostě špatně. Tak asi nemůžeš to naložit někomu do batohu, aby a... s tím sem době. Jako můžeš, ale dělej to většinu, ale... děláš to z Mexika. Jedu, ale, důvod, jedu... ale, důvod, proč prostě zanecháváme uhlíkovou stopu, je ten, a že teď jsme vyprodaný a kdybychom nezanechávali uhlíkovou stopu, tak budeme vyprodaný do února. Hmm. <laughs> Protože to oh. máslo sem bude 5-6 týdnů. a, a to si prostě nemůžeme dovolit. No, ne, no. Prostě je tady spousta lidí, kteří už si na to zvykli a chtějí to kupovat, chtějí to dát jako dárek, chtějí prostě a, aby to tady bylo. To znamená příští rok jako je na plánu přestat samozřejmě tohle dělat. A co je teda v plánu? jakože si další... koupíš vlastní letadlo teda? Ne, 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 ne no, to, bude no, to lodí, lodí. Jako lepší dneska ekologi, ekologičtější přeprava velkou zásilek prostě bohužel neexistuje. I když ty lodě jsou obhromní znečištěný, tak stejně, když to přepočteš prostě potom hmm. na, na, kilogram třeba nebo na, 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 tunu toho, co vezeš, tak prostě stejně není několik nebo jako, no. nebo tam vlastně, když jsi na druhé straně, tak úplně somálců ne, no, nebo somálských pirátů, ale to je to jedno. Mm. Hele, já ani je finále ani... to, to ty neřešíš, to... jo? Koup oby než DHL, něco takového. No, no, tam je skvělý to. S jako, Hanou je to jednoduchý v tom, že tam prostě je, a, a, je rodina. Mm. Pomáhají nám tam prostě se vším. Převzít to, a zařídit papíry, mm. různý atesty se musí no. dělat jo jasně a tak. Jasně a, no. a, a poslat to prostě dál. A, a to je úplně skvělý. A. a tohle papírování, je tam to hodně? Jako, je tam to dost, ale myslel do jsem si, že to bude mnohem horší. Je tam toho dost, ale myslím si, že to bude horší. A otázka a je, co by, co by chtěli po mně. Jo, jako kdyby jsem se tam objevil já jako je. bílej, a, tak je, asi tak by to. cítili víc peněz a chtěli by papíru víc, že jo. Je. Ale vzhledem k tomu, že to, to dělaj, že to dělá prostě místní, ještě je to náš příbuzný, a, tak těch papírů prostě je pár, no. Jsou to tři. A co se tam tak papíruje? Hele, teď mě třeba překvapila jedna věc. A, vždycky, když o tam teď odvážíš prostě nějakou surovinu, je tak musíš udělat a test. Jo? Musíš udělat prostě nějaký test, oni odeberou vzorek a udělají test, že ta surovina je v pořádku a hmm. že jako může odejít. Asi nevím, hmm. nechtějí poškodit pověst té suroviny prostě na těch, na těch trzích, hmm. který, kam se to vyváží a tak dále. A já jsem věděl, že budeme potřebovat prostě bambucký máslo teďka někdy už. Takže už dva měsíce zpátky prostě jsem to řešil, protože ta komunita těch ženských jako není nafukovací, takže jsem chtěl vědět, jestli to jsou schopní vyrobit v tom počtu, který já to potřebuju poslat a tak dále a tak dále. To jsme se na všem domluvili. A, teď jsem si říkal, OK, fajn, tak pošlete vzorky hmm. jo, tomu Jonathanovi, tomu našemu příbuznému. On to zanese na testy, uděláme testy, a během toho, se udělají testy, vy doděláte zbytek, přijde to a odletí to a nebudeme muset čekat. Hmm. A s tou velkou, s objednávkou cítil jsem se, že to je fakt skvěle vymyšlené. <laughs> a a Jonathan, je to je jako kdybyste to vymyšle, vymyšle Jonathan, to odnesl odnes na testy a, a, borci mu řekli, no vy jste se úplně zbláznil, nám tady do kilo vůbec nestačí, musíte přivést všechno. Ty vole. A on říkal, koukal, říká, jako, a proč? No, my to budeme testovat všechno, vy to budete testovat všechno, se a oniž jako. Prostě to tam musí být hotovo. Nevím, jestli chtěli úplatek, ale no. a každopádně prostě uh, na testy to jde zítra. Ale jak to, jak to tam teda chodí s úplatkama v té aferici, když nevím, jsme u toho? Nevím, nevím. To uh, ne, dobře, ne, ne, nemůžu, nemůžu, to, nemůžu to říct, ale co, co, vím, co vím od, od, od uh, Jonathana, tak když chceš cokoliv jinak, než to musí udělat, tak samozřejmě musíš zaplatit. Hmm. Takže my máme všechno tak, jak se to musí udělat. To je typicky třeba tenhle příklad. Jo? Hmm. Na co potřebuješ prostě x desítek jako krabic, něčeho, když to stejně nikdy nezkontroluješ, To je blbost. Jo? To je prostě jenom zase prostor pro to, jako kde si udělat kde si udělat nějaký očko. No? Ne, ale přesně to, co jsi před chvilkou říkal um, s tím, jak jste, nejenom jak jste na to přišli, ale i... Ale i co se týče prostě té tý výroby, jak jste dali dohromady ten produkt, a jak jste mysleli trochu jakoby hloubš, než, než prostě let kdo kdo si prostě objedná nějakou plastovou kravinu z Číny a, a pak no to prodává. Jasný. Že? Jako to je takový univerzální pravidlo příště tady bude Vilém, který vyrábí uh, s manželkou um, oříškový másla uh, Laky Alvin. A já je znám, znám zřejmě nějakou strhu. Hele no, to je vidíš. skvělý prostě, Tam poznáš lidi. A to je prostě. <laughs> Ale zase, jo, prostě objednávají ty nejlepší ořechy, sice jo, je to dražší, jo. prostě vozí to jo. z druhé strany planety, ale, ale prostě zase vyrábí něco, co jako prostě dává smysl, jako, jo? Jo. že to není prostě nějaký, když si můžeš koupit levný kešu prostě na půl schnilý z Číny, že jo, jo taky když to razemileš, tak to tam není vidět, že jo, ale proč bys jako to dělal, když můžeš udělat prostě ten produkt fakt dobrý. Jo, jo, jo. No to je prostě taky univerzální pravidlo. Podle mě, jako kdyby aspoň polovina těch firm, který tady je, já nevím, v Evropě tak, nebo v Čechách no. něco vyrábí, kdyby si vzala tohleto pravidlo k srdci, tak jsou úspěšní. Nebo minimálně prostě dělají něco inteligentně. Ne to tak, no. Jinou chodem, jedna z věcí, kde, uh, u kterých jsem se musel ultradržet, aby jsem ji nezačal dělat uh, je, ještě hned teď, hmm tak je něco, čemu říkám... Uh, ty já nevím, jestli mám tu doménu už, ale to je jedno. Uh, my když to, neboj. tak koupíme uh, na boju. A nemusíte... Ne, ne, to je jedno. Uh, šťastnější Česko. Tak uh, uh, je šťastný pondělí. Je to v podstatě uh, je to v podstatě uh, aliance... Jo, dám si konečně už to. Je to aliance uh, firm, který jako přemejšlej podobně jako my. Uh, a to, že tyhle ty firmy spolu budou spolupracovat, budou dělat spolu eventy, budou se navzájem podporovat prostě v různých oblastech svého fungování, ať už to je propagace nebo to je sdílení zkušeností a tak dále. V oborech, který si navzájem nekonkurují a to do. Já jsem s těma firmama se všem už omluvený, ale nemám čas prostě to teď jako rozmíchat a tak. Ale určitě s tím chci přijít. A myslím si, že to, co říkáš ty, hmm. že kdyby to aspoň třeba třetina a dělala tak s tímhletím přístupem, aby to bylo skvělý, já si to myslím taky a hrozně rád bych to jako ukázal, že to jde hmm. a, a, že to je prostě vlastně strašně jednoduchý. A, a akorát prostě je potřeba to tak cejtit. Jo, to se prostě asi nemůžeš naučit. Ne, a opět jako to není specifický na, na prostě na krémy, že jo? Ne, okay. to není vůbec na žádný produkt, to není Čau, specifický. Čau. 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 Ne, není to specifický na, na, prostě na krémy, nebo já nevím, na oříškový másla, prostě to, to je... Kdyby ty firmy vyráběly, nebo já vím, že spousta jich už jako tady je, že jo? teď to vidíš sám na těch určitě, na těch trhích a Jasně. tak. Prostě spousta firm si bere prostě suroviny od těch lokálních farmářů nebo Jasně. od lokálních výrobků, že jo, ale kdyby prostě. Uh, to je prostě takový, jako ta společnost je strašně zaměřená na, je, jako na, na ten parametr těch peněz, že jo. No prostě, je to tak, no. Což je prostě úplně. To je ten nejvíc na hovno parametr, který si snad umím představit. Jo, ten primární parametr je vždycky ta radost toho, že ten, to, co si teda za to ty tu směnou jednotku použiješ a koupíš si tím něco, je, že z toho máš radost, že prostě ti to dává něco víc, než, mm. než prostě, že ti to dává tu přidanou hodnotu. Že jo? Mm. Mm. Ale tady prostě strašná, a to je prostě zase zpátky k těm korporacím, to je strašná nevýhoda té korporace, protože ta korporace má ty stakeholdry tam a ty jediný, co chtějí, ty chtějí ty dolary, že jo. Ty, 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 jako asi ne všichni, ale let koho prostě zajímá Dá to jenom dělat, to? ale jinak, že jo, jsou i velké firmy, které tohle jako podle mě hmm. poměrně dost velké firmy, které jako to, to, to umějí. A máš nějakou teďka konkrétně na mysli? Ale jo, myslím si, že to, že o, není to samozřejmě megakorporace jako světového významu, jo, ale prostě myslím si, že Virgin, co všechno dělá jako to je s tak je to prostě jako dělá fakt dobře. Jo, a fakt to dělá s, s přístupem, který, který je, který je krásný i v té kosmetické branzi konec, konec konců prostě, anglická firma Lash, který prostě hmm. tak tak to dělají velmi velmi dobře hmm. a s přesahem, jo, o, o ohromným přesahem prostě spoustu charitativních věcí dělají a tak dál. Takže já to... já mimochodem toho Bransona jsem chtěl zmínit, už když jsme se ze začátku bavili o těch korporacích, jo, protože hmm. já, jsem se, já jsem, my jsme přesně ty věci, které třeba děláme my, nebo, nebo na kterých jsme pracovali, tak prostě jsme si řekli, že prostě dává smysl místo toho, aby si budoval kom, korporaci, kde prostě budeš mít Jo, jeden krok na žebříku prostě dál a prostě do nekonečna. po potom Žebříku bude líst a je to o té politice a o tom, jak se tam dosa dosa dokážeš prosadit, a, a o tom boušit to kolem. <laughs> tak prostě ten Branson to si řekl už od začátku, že to takhle dělat nebude. Jo. A cel celý ten biznis svůj postavil na tom, že nemá jednu, jeden Microsoft, kde máš prostě nezvíc, miliardu má manažerů přesně, ale má stovky firem, hmm. které jsou malí, kde prostě je ředitel. Pod ním jsou tři, já nevím, šéfové marketingu, šéf, já nevím, účetní a já nevím kdo všechno. A každý z nich má pod sebou, já nevím, tři, čtyři lidi. Jo. Mm. Prostě je to prostě relativně malá firma. Jo. Mají prostě řetězce, já nevím, posilové na takové věcí. Ale prostě je to všechno, že když seš ten zaměstnanec, který přichází do kontaktu s tím zákazníkem, který okamžitě vidí ten feedback od toho zákazníka, mm. tak se může hned vzít, jako když je nějaký problém, tak se může hned sebrat a jít za tím nejvyšším šéfem v té firmě a jsou schopni to řešit. No, když, to a prostě, a když, se ti, když rozesere prostě počítač, tak asi těžko napíšeš na support Windowsu nebo někoho Microsoftu a, ten, a ten, sápek, co, ten, ten ten, int, který od tebe přijme tu zprávu, tak asi těžko půjde k Billovi nebo tam, kde je tam teď ředitel a řekne mu, hele, tady je no, něco je problém. A ten přístup, proč to říkám ten přístup, prostě se mi jako líbí podstatně víc. Že jo? No hele, já ještě teda, jenom když se se na ty firmy, jo, a, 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 jako na hlavně na ty, na, já jsem říkal, ty, který to dělají dneska, jo, jaký, a, ty hmm. příklady, hmm. ale česká firma, která je, ty je totálním příkladem toho, jakým způsobem se biznis dělá jako celoplošně a celospolečensky, je Baťa. No jasně. Ten největší ten ten to je ten unikát. To je prostě čem? totální ve všem. Ve všem prostě. Od začátku, od od výroby prostě, od inovace uh, od inovace výroby, od toho, že prostě Baťa uh, vnímal Svoji fabriku jako, a vůbec svoje podnikání, jako celoživotní vzdělání pro lidi, kteří k němu chodili. Hmm. Že si jich vážil, že pro ně dělal prostě neuvěřitelné věci, že jim prostě stavil domy, že hmm. a se snažil prostě motivovat stát, aby, a, aby pomáhal podnikatelům, že prostě motivoval stát, aby stavil silnice a aby se zadlužil na silnice, že prostě. V době hospodářské krize, prostě uh, svým lidem vysvětlil, že mají brát čtvrtinový vejplaty, mm -hmm. aby dokázali zlevnit boty, mm -hmm. když všechno zdražuje, kdy prostě inflace letí, letí brutálně nahoru a z desetinásobil výrobu mm -hmm. díky tomu. A tak dále, a tak dále. Těch příkladů, jako by na Batově příběhu je tolik. Já prostě nemůžu to přestat číst. Já už dokola poslouchám. Tomasbata.org. Mm -hmm. Když si dáte, Tomasbata.org. Ta, tam je prostě úvahy a projevy, hmm. ale to je furt dokola, ty hmm. věci se opakujou, ale já je nemůžu přestat poslouchat, hmm. protože v tom je taková neuvěřitelná životní prostě moudrost hmm. v tom, co on říká, jakým způsobem to říká, jak mluví o školství jo, a tak dále a jak prostě pro ně, jak mu na tom záleží hlavně, hmm. že to není prostě, že někam přišel a No ty školy, to je hrozný, takových peněz to stojí, to sociální, zdravost, posloukal to je poslouchal nějakého senátora, ty věříš. Vodezdáváme 34%. Rozumíš, jo? Hmm. Ne. On prostě to říká, jako s neuvěřitelným zápalem. Ten člověk prostě, jak mluví o svých chybách, o svých začátcích hmm. a tak dále. Fakt bomba. Takže to si myslím, že to je největší příklad. A, a no... To je bomba, prostě. No. Ale to tak do dneška, myslíš? Já nevím. Jako Netuším, jak je, je, jak je to řízení z Kanady. A je zřízená ta firma z Kanady. Já bych hmm. strašně rád se tam chtěl jel podívat hmm. do toho headquarters. Hrozně rád. Řekl já jsem Čech, já prostě miluju baťu, já prostě se jim inspiruju. Řekněte mi, jak to u vás funguje. Mě, já jsem zvědavý, co mi řeknou hmm. na té recepci. Ale to je vtipný, protože já si pamatuju, že jsme byli v Indii v Jaipuru, což je jako, jako malý indický město o pěti milionech obyvatel. A, a na hlavní štráze tam byl Baťa, ty No a teď Baťa má, teď, ale neuvěří, po Baťovi a já, jsou... A já jsem na to koukal, říkám ty to je Ale to neuvěří, po Baťovi nevěří. jsou ale poměrně města, no, celý no, města. V Indii, v Brazílii, prostě, jo, no, všude možně. A teď, nevím, ne, to, jak Baťa vnímal svět, prostě, tou jednou anekdotou, ne, jak pošle člověka do Afriky a řekne mu tak, když se vrátí, jak co ta Afrika, jak to tam vypadá. Říká, to je strašný, tyhle. to je úplně hrozný, tam vůbec nikdo nekupuje boty, tam vůbec nemá smysl tam chodit. Že? No a pošle tam druhýho, protože mu to připadá nějaký divný po nějaký době, že? když se to tam tedy nějak jako vyvinulo. Ten člověk přijede zpátky a říká mu: To je bomba. To vůbec nikdo nemá boty. A tam musí okamžitě jít, tam se začít prodávat. A šel tam? Hmm. Samozřejmě neprodával italský mokasíny, že jo. Vzal hmm. pneumatiky, udělal do nich díru. A prostě, jo, hmm. Nebo asi si to dovru představit. Hmm. Ale šel tam prostě. Hmm. Jo, a udělal z toho prostě, podle mě, to je největší česká firma všech dob. Hmm. To je podle mě tak strašně podhodnocený prostě. A já jsem v životě neslyšel nikoho. Jako teď dostal v státní vyznamenání Michal David. What? Proč on nedostal Tomáš no, no to, Baťa to... in memoriam? Na stoletý výročí, největší podnikatel, odhlasovaný mimochodem, největší podnikatel prostě všech dob české. To je pravda, no. Proč ho nedostal? Protože ne úmer. nedostal ho už? Já nevím. Tak ho měl dostat znova. <laughs> <laughs> ale počkej, to by se propráv, To je zajímavý téma, No, ty no takže prostě... No, ale to máš pravdu, no. V tomhle je potřeba se inspirovat a dělat v věci neobyčejně tyhle boty, pánové, jak dlouho to tady je, prostě, to bylo, asi nebylo pe-sexy, ne? Jako začít dělat boty, jako dneska prostě třeba Facebook nebo Instagram nebo, nebo já nevím, elektrický auto, prostě, to tenkrát to nebylo tak sexy. Hmm. Boty tady byly vždycky. A Baťa udělal na botách prostě neuvěřitelný příklad prostě pro nás. No tak, tak no. A je, tak A určitě, vidím. no, to je to prostě, zase se vracíme k tomu, kdyby, jo? ale prostě kdyby aspoň třetina lidí, kteří v nějakých firmách mají jako pracují nebo něco rozhodují nebo něco začali přemýšlet a, a dělat něco prostě inteligentnější, uh, co se tohle týče, tak jako jak bychom se tady dneska měli, uh, Všichni myslím, jako, protože samozřejmě to, že, že Baťa vyrábí, nebo že prostě Baťa podniká nějakým způsobem, tak to je jako, Vem si už jenom to, jak o tom ty mluvíš, jo? jak prostě to je schopný jenom ten příklad toho jednoho člověka, který žil já nevím před 50 nebo kolika rokama a do dneška to prostě rezonuje, prostě do dneška to ovlivňuje spousty lidí. Jo? Já jsem schopný, já vím, že jsem asi ukryl, já jsem schopný o toho brečet. No my jsme jeli s ze Slovenska, ze svatby a my jsme jeli prostě přes na hranicích, jsou tak nádherný kopce když jedeš prostě starou mm. cestou, mm. A, tak jsou prostě tak nádherný kopce, než spadneš právě tam, jako by, že... No, a, kolem. No. A, a, my jsme to měli prostě v autě puštěný. Mladý spal a on mluvil prostě o, o, tom, jakým způsobem svět změnil kolo. Mm. proč Baťa mluví o tom, jak jsme změnil kolo? Že prostě... předtím, než bylo kolo, tak prostě si skoro nemohli jít ani do vedlejší vesnice, aniž by ti nezabili ty místní, protože si mysleli, že ty jdeš s jim za holkama, hmm. nebo že jim jdeš něco ukrást, nebo něco podobného. Hmm. Ale jak to kolo zmenšilo ten svět a silnice zmenšily ten svět, to se začalo měnit a on do toho prostě on mluví tak nádherně. Hmm. A, jakoby tak... a co jste to poslouchal, prosím tě? Tomáš Baťa Org. Tomáš Baťa jo? Org. Jo, Tomáš Tečka Jo. Tam to je prostě úvahy a projevy. Hmm. A uh, teď on to prostě říká a tak dále. A teď ty si prostě uvědomíš, co všechno my jsme prošli jako lidstvo. Mm. Teď seš, já jsem byl v té přírodě a najednou jsem se prostě úplně začal stydět mm. neuvěřitelným způsobem. Jak my mrháme, na skutečným způsobem mrháme s tím vším, co nám bylo dáno, mm. s tím vším, co prostě máme a, a řešíme neskutečné blbosti hmm. a necháváme za sebou hrozný bordel. Místo toho, aby jsme ten čas, který máme, použili tak, jak ho teď používáme. Hmm. Aby jsme se prostě povídali, aby jsme prostě měli krásný čas, aby jsme využili těch výdobytků, hmm. tak my se prostě navzájem osočujeme, útočíme na sebe, válčíme prostě, znečišťujeme, závidíme, Jsme konfrontační. tak dále, a tak dále. Já jsem se rozbrečel. Totálně. Mě úplně dojal prostě. On mě úplně dojal takovou blbostí, jako je kolo. Hmm. Samozřejmě k tomu dalo hodně to, že jsme jeli ze svatby, že jsme byli prostě v určitým rozpoložení, jsme byli v přírodě a tak, ale uh, máš pravdu, no prostě fakt jeden člověk dokázal, dokázal, strašně moc a strašně mě mrzí, že v Česku nemáme elity, které prostě se zpátky odkazují na tyhle ty lidi. My, my, tady elity máme, ale to jsou takový ty elity toho druhého ražení, které je přesně proti těmhle lidem a to jsou takový ty vychcánkové, který by nejradši všechno vojebali a vytáhli z něčeho peníze a prožrali tady co nejvíc dotací a já nevím, nějaký, udělali tady co nejvíc dřebkových polí a já nevím čeho všeho, no, že jo. To radši... bylo hrozně specifický. Jenom. <laughs> Dobře, tak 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 jiný, který tady prostě rozkradou, já nevím, peníze, které by To je měly specifický. Na na na, na, na silnici, jo. Prostě taj, taj, mm. ale to není jenom tady, jako mluvíš v Ogane, tam se všude jsou úplatky, no všude tam. je korupce, všude, všude je. jsou lidi, kteří jsou takovýhle, jo. jo. Ale je přesně jako chybí tady lidi, který který jsou schopný dát ten příklad, jako dal ten Baťa. Jsou Jasně. tady schop, jako chybí možná, nebo a nevím, si chybí. co nám chybí vlastně ve své podstatě, protože když jsme možná tak, nebo takhle, vždycky když posloucháš, teďka byl to stoletý výročí, že jo, tak posloucháš takový ty příklady z té první republiky, jak to tady všechno bylo, jak jsme tady měli průmysl, a že než přišel Hitler a, a, zabavil nám jako veškerý ten průmysl, který pak financoval zbytek jako týho války, nebo podporoval zbytek týho války po celé Evropě, jako, kam se to ztratilo? Jako, během těch 40 let nemohlo zmizet všechno. No, jako komunisti v tom v tom byli asi extrémně šikovní, no, jako, co si budeme povídat. Jako, všichni, te... jako, tady si furt jako, říkají ty lidi, jak, jak by strašně chtěli mít ty německé vejplaty a takovýhle věci. Kraly to nikdy dát... mít nebudou. Jako, co si budeme nalávat, to nikdy mít nebudou. Nikdy v životě. A to je jenom z toho důvodu, že 40 let ty tady prostě přesně takovýhle papaláši Uh, honili ego tím, že jezdili tady prostě v autech a nic jako by ne nedělali. Nedělali to prostě tím srdcem, že jo? Ty si pamatuju, já jsem čet nějakou studiu a nebylo, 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 to tady jako lokální, bylo to myslím, že z ní zemí nebo něco takového, že prostě v Čechách se vyráběly lodní šrouby, vyrobili třeba 100 lodních šroubů. A jenom kvůli tomu, aby, aby ta ekonomika našla do prdela, tak, je, tak ještě je všechny se šrotovali, protože nevěděli, co mají dělat se s lidmi šrouboma. Hmm. No protože, decít, protože, protože to nedělali jako s rozumem, nedělali to tím srdcem a dělali to na čísla. Že jo? To je prostě zase, to je zase jako, jaký je rozdíl mezi korporací a, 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 komunismem ve společnosti nebo prostě v politickém. To je žádný, protože všechno je jenom prostě číslo. Hele, já si myslím třeba, co nám chybí dneska, jo? A, uh já si myslím, že nám chybí to, co podle mě, já jsem o tom uvažoval, podle mě záměrně komunisti rozložili rodina. Já si myslím, že oni záměrně rozložili rodinu. Jasně. Proč si myslíš, že tady máme všechny ty sídliště? Proč si myslíš, že vytvořili v lidech pocit, že musíš bydlet od 20 sám? A uh, proč to je? To je pravda. Ty potřebuješ individuality. Ty potřebuješ lidi, kteří jsou samotní, kteří se cítí neustále ohrožený, kteří neustále uh, hledají prostě vedení ve svým životě a nacházejí ho prostě v kravinách, v blbostech, mm. ve věcech, ve značkách a, a tak dále, s kterými se můžou identifikovat, identifikovat se, s něčím se souznít prostě, jo, a ty tyhle ty kidy, jo, a tak dále, a tak dále. Je to tak, tak no. Já a, jsem... Oni to rozložili, podle mě to fakt udělali záměrně. A, a, je to tak, prostě v těch 60., 70. a, a 80. letech se tady prostě totálně lidi vysí, změnili způsob uh, uvažování o tom, jakým způsobem se soužije a tím pádem změni, z, přestali být schopní uh, přijímat kompromisy, hmm. přestali být schopní vnímat hmm. kontinuitu a začali prostě se neuvěřitelným způsobem bát smeti, konečnosti a, a začali honit prachy a začali se podvádět. začali a jo, teď možná to je jenom blbej můj konstrukt, jo, ale prostě mně to připadá, že to k tomu hodně při, přispělo bych a bych že tady... to bylo záměrný. Hmm. No, a to si myslím, že nám chybí. Nám chybí rodina, aby jsme měli to místo, kam se vždycky můžeme vrátit. Hmm. Já ho třeba mám, já mám to štěstí, že já mám úžasnou rodinu, která, i když ne všichni jsme zdraví a tak, tak stejně vždycky vím, že když spadnu úplně totálně na zadek a nestane se to, že vezmu prostě jako brajvik... Kulomet a prostě zabiju, nevím kolik, 300 lidí, tak mě vždycky přijmou zpátky. Když zabiju tři, tak mě prostě přijmou zpátky. Když si zabiju 300, tak to už jako asi... Tam by ta hranice... Tam už to není, Ale to asi ne, hele. To už by asi Tak nějaká jiná možná, jo? Takže ta rodina a ta jistota, jo? že máš to zastání, že prostě můžeš dělat vlastně, co chceš, že si můžeš myslet, co chceš, že ti nikdo nemůže prostě do hlavy naimplantovat jeho vlastní systém, hmm. a tak to nám prostě podle mě chybí. A, a z toho plynoucí sebevědomí a tak dále a to, že děláš potom věci, které jsou pro tebe důležitý a ne důležitý pro ostatní. Hmm. Já jsem právě, když jsem byl žil na střední, tak jsem žil rok v Idaho, v Americe. Hmm. A to je prostě farmářský stát. Tam prostě tam <laughs> přistáváš, by to by to... Tam přistáváš letadlem a, a, a všude vidíš jenom ty pole. Hmm. A tam prostě všude jenom pole. Ale jako, co, ta, ty lidi, který tam poznáš, jsou tak jsou takový ty nejdobrosrdeční, nejvíc dobrosrdeční lidi, který který jsem v životě potkal. samozřejmě je tam hodně... A jak tam bydlo? Jsem bylo s někým? No, v rodině přímo. V rodině. ale prostě tam... jak se jmenoval ten film s Idaho, ten vynikající? Dynamite. Ne, ale tam prostě, tam prostě co se mi na tom jako líbilo, tak bylo... hlavně brambory. To vedle Montany? Jo, jo. Ale tam je to nádherný teda, jako, ta příroda, to všechno tam, tam je, je tak krásný. No. Je tam Yosemite část? Uh, ne, je tam, jak jsem říkal, um, Yellowstone. Ne, jo, Yellowstone. Mm -hmm, mm -hmm. Ale mně se na tom líbila právě jako ta, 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 ta komunita tam těch lidí, jo. Protože tam přesně tam neexistuje něco jako panelák. Já jsem zadou v Americe, co jsem tam byl, tak kromě LA a New Yorku, tak jsem tam nikdy neviděl barách, kde by bydlela víc než dvě rodiny. Protože prostě tam neexistuje něco jako panelák. Tam, prostě, tam jsou primárně farmáři a případně lidi ve městech, kteří pracují prostě já nevím, ve školách, v nemocnicích a tak dále. Ale i ty města jsou prostě to mělo asi 30 tisíc lidí jako jo, tam, kde jsem bydlel. Prostě malinký městečka. A všude kolem byly farmy. A tam prostě jdeš na střední a máš tam a ta, a ta komunita je, do toho, do, do tý společno, je v té společnosti vybudovaná jakoby od spoda nahoru, co se týče jako věku. Jo, protože prostě ty rodiče tam vozí ty děti do té školy a ty děti mají neustálí aktivity v rámci té školy. A to není jako o učení. To není vůbec o učení. To je prostě o sportu. A, o tom, že se chodí na ty fotbalové zápasy, o tom, že se chodí na basketbalové zápasy. Hmm. I malé děti. Hmm. A chodí jim ty rodiče fandit. A, a tam se potkávají, tam se všichni znají. Když skončí fotbalový zápas, tak se všichni seberou, všichni ty děti, všichni ty rodiče, tak se seberou a jedou k někomu domu na jízce. Já jsem přijel a, a, a byli jsme tam, já nevím, týden nebo dva, a najednou prostě oni někam, já nevím, já jsem jim moc nerozuměl v tu chvíli, ještě jako, ale, ale já jsem byl doma, něco jsem tam dělal, najednou se do Baráku přihrnilo prostě 20 kluků z fotbalového týmu. <těk> Na večeři, jo. A ta rodina byla chudá, ty, ty, ty byli rádi, že vyžijou, jako já jsem to nechápal. Ale oni prostě, tam je prostě zvykem, že všichni se znají, všichni se navštěvují, všichni, jo, jednou půjdou na, na večeři támletěm, po druhý tamletěm. A ty lidi, prostě, ty lidi se starají sami o sebe. Jo, nečekají na to, až jim prostě stádá něco zadarmo, nebo až jim prostě, já nevím, nějaký starosta přijde a všechny je tam zachrání, nebo nějaký politik, nebo někdo. Mm. Tam ty lidi, to jsou, to jsou, prostě třeba hodně farmáři, nebo hodně lidi, kteří prostě v, tý, v, těch lidech je to zažraný putianem dvě, tři stovky let, kdy prostě přišli s ničím a museli se starat sami o sebe, o tu svoji rodinu primárně. Aha, a když prostě někomu se rozbil, já nevím, kombajn nebo nebo traktor, tak zavolal souseda a, a soused přijel se svým a pomohl mu to zorat, že jo? nebo já nevím, něco. To je hrozně zajímavé, jak to popisuješ, jak se teda pak stal Texas, mi vysvětli. Ale tak Texas je prostě toho geniální přístup. Texas je nejvíc svobodná země, a já, no můžu, jo, no já můžu jo. říct země na světě. Protože Texas je úplně unikátní v rámci Ameriky v tom, že... Texas je úplně uprdele, kdo je v nějakém Washingtonu. Texas, si, Texas sám sebe, Texas ani se považuje za republiku, za uh -huh. samostatnou republiku. Mají vlastně nějakou tu takový ten rule of book, že, jak dělal děl Joe Rogan v tom svém sketchi, že že si přečetli, že v, tom, v těch pravidlech nemají to, že nemůžou vlastně tygry nebo něco takového, tak mají prostě nejvíc tygrů jako na zahradách. No jasně, no, tak jako je to, je to, je víc, je to jako Texas, přírodě. Texas je megalomanský. je megalomanský, to je jasný, to jako není úplně ideální příklad. Já si myslím, že ideální příklad může být třeba i to Idaho, jo. Hmm. Uh, protože ty lidi jsou tak strašně hodní. Tam, tam tam oni a není to hodný, jako když přijedeš do Anglie nebo do, do, New, York, do New Yorku a, a přijdeš, a v první, já nevím, v první McDonaldu se tě zeptá pokladní: Hi, how are you doing, jo? No, jako je kdyby jí zajímalo, co dneška děláš, protože sama má svý problémy a je prostě jí to úplně Ale prostě jsou, je to zvyk, že jo, jo? Ale tam když jsem přijedeš, tady, já jsem na to poprvé odpověděl. Ale tam, když přijedeš prostě do toho Idaha, tak, tak vidíš na těch lidech, že to jako myslí jako upřímně, jo. že se tě fakt jako, že, že je to zajímá. Jako, jo, jo. Jo. To je prostě, je to úplně jinak jako jiný přístup, jako úplně jinak jiný myšlení. Víš, co, se, se, je teď jako takový můj problém? Já mám takový zásek A když někdo mluví o Americe, já prostě vidím tu zemi Indianu, Já Indiánů. Prostě, to je ale. Já vím, ale já už jsem prostě jako, bohužel. Jsme tady minule řešili, aby Jsem postižený vlastně tím, a že se vlastně dívám na všechny ty země. A nějakou míru utrpení, um, utrpení který jako způsobují. Mm. A, a my si to u mě už několikrát fakt dost rozházeli. Teda. Jako poprvé si to u mě, nebo když teda na to tak jako koukám, mm. tak poprvé si to teda u mě rozházeli dost tak, že prostě sebrali cizí zemi a nikoho se neptali. Jo, prostě to, to, to byla země Indiánů. Sorry, ono ono... oni tam prostě jako by udělali svůj stát, svůj, svoje hodnoty přivezli a tak dále a nikoho se neptali to znamená, jestli utíkali prostě z Anglie a, a nebo obecně z Evropy a před hodnotama a nebo před společností, která se jim nelíbila. Vytvořili no to samé. Hmm. A takže ohromné tak... zklamání prostě. Amerika je jedno pro mě, jedno ohromné zklamání. I když to jakoby v celém světě má i když v celém světě má spoustu nádherných a úžasných věcí, které prostě nikdy nenejsou. Hmm. A nevznikají. Věda, prostě, jo? a tak dále, dále. inovace. A teď můžeme se bavit hmm. o spoustě věcí. Já jsem tam byl prostě velmi krátce, takže nemůžu prostě hmm. mít takové krásné zkušenosti, které máš ty. Jako. Jo? I ty lidi třeba tam jsou fakt skvělí. Ono, ono jako by my na to nahlížíme z tohohle pohledu, um, ale ono je jako zase potřeba jako uvědomit, si, jak to zažívali ty lidi tehdy, protože oni prostě. Od někaď přišli a nebylo to něco, co by bylo jako z hůry kontrolovaný nebo jakoby určený, jako tady, že se budou stavět ty paneláky. Že? To, to, je zase velký rozdíl. Tam, tam prostě přišli lidi a jediný, co měli, tak byl trakař nebo nějaký kůň, na kterém přijeli, který ho se tam koupili. a, a, a v kolonizovali, ale ne, řekněme, jako samozřejmě silou taky, protože tam ty Indiány hrozně vymydlili, že jo, ale, no ale jako dneska přijdeš do Idaho, přijdeš na letiště v Twin Falls a přistaneš a v letišti, letiště jak muzeum indiánské kultury. Tam přijdeš na letiště, tam máš normálně totemy, na zdi máš prostě obří mozaiky, jak tam žili ty bizoni a Indiáni. Mimochodem jedeš z Twin Falls v Idahu, jedeš do Salt Lake City, a, a prostě Nej, nej, Nejkrásnější zážitky jedeš po dálnici a vidíš prostě tam na těch pastvinách gigantické výšty, hmm. ty obří bizony, prostě volně hmm. žijící. Hmm. Prostě to je neuvěřitelné. <laughs> ale ale jakoby, ne, není, to, není to něco, co bylo, jakoby si myslím, jako samozřejmě, oni tam přišli, oni si řekli, takhle si rozdělíme tu zemi. Nějaký Francouzi Jasný. tam měli prostě něco, něco Pak měli. jednu válku stresně, velkou, A něco měli angličtiny, něco. Ještě, zase je, je samozřejmě to tak, je, jo, ale. Rozhodovali tam ty lidi tam žili tisíce let a, no, no, no. a rozhodovali někdo co tam přišel, tak rozhodoval o tom, co bude dělat z zemí, tak jako to, to je samozřejmě taky špatně. To je, šivanost, to, je hrozný, a to je právě ten můj sek, který já mám. Hmm. Když někdo prostě mluví, no. že jo, v Americe o tom jak je to tam skvělý a co tam je dobrý a tak dále, tak já prostě furt mám ten sek. protože tam je pro mě tak karma, ty prostě jako Jo, no, jo a já to obdivuju, na, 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 já to na jednu stranu strašně obdivuju. Hmm. Já obdivuju lidi, kteří prostě před 200 lety, oh. to se, to bylo nepředstavitelné. To, to si, ne, to si ne to nevím vůbec, představit. Vůbec, to nebylo představit. To je takový, tak Když prostě tady za sebou z... zavřeš jako dveře hmm. a jdeš jako pryč, jdeš pryč a se prostě na loď. Ty vůbec nevíš, co, na takovou tu, tam je. Máte mapu, jo, máme, tady jsme se to nakreslili, to pomalu, takhle, ne, nevím, ty myš, Pomalu tvoje prababička si myslela, že země no no. je placatá, jako když to ne, fakt tohle tak skoro je, jo. No jasný, a, a tak, no. ty najednou, to je prostě jak na Mars prostě dneska, jo, nebo to je, i to je už je k ničemu, Ale protože na tenkrát druhu. neexistovali, hmm. ty lidi byli nevzdělaní. prostě to bylo prostě šílený, to bylo úplně dotmy. Takže na jednu stranu to obdivuju. Já, jako když ti do toho skočím, tak jakoby já to obdivuju z toho důvodu, že prostě si uvědomí, že ty lidi, kteří tohle to rozhodnutí učinili, že za, za, za tou svojí, jako řeknu, minulostí udělali tlustou čáru, řekli prostě všem, který znali do té doby, tak řekli, pro mě já odcházím, já jsem umřel, už mě nikdy v životě neuvidíš. A sedli na loď a přepluli ten Atlantik. Tak zase to, vem si, co to muselo být za typ lidí. A to prostě byly lidi, kteří si řekli, že, že, takhle ne a že prostě oni chtějí z toho života něco víc, že oni prostě se nespokojí s tím, co mají, nebo nechtějí. A nebo utíct nebo chtěli utíct, nebo se báli, já nevím. Ale, ale prostě to jsou lidi, kteří tam šli a to je, to si jako v Čechách každý si říká, ty vole, ty za komoušu plno lidí uteklo do, jako do zahraničí, mm. že jo, a, a tak dál. Ale Člověk jako dokud nežije v zahraničí, tak si neuvědomuje, jak je to kurevský těžký. Hmm. Hmm. Jak všichni, co tam utekli, tak se museli od rána do večera vohánit, ještě na ně všichni koukali přes prsty, hmm. protože oni byli ty cizinci, co tam přišli, co je tam obtěžují, že co tam jako samozřejmě občas i zneužívali ten jejich systém a dělali, hmm. já nevím, bordel nebo něco. Ale lidi, kteří odešli do Afriky, do Afriky, do Ameriky, tak... To prostě lidi byl, to byly lidi, kteří měli jakoby jiný mindset než mají, no, než prostě zbytek Však to taky Amerika do, do, dokazuje do dneška. Že jo? Jasně, a to je přesně ten jakoby, to je přesně jakoby ten benefit toho. Ono samozřejmě nemůžeš, nemůžeš dělat něco strašně dobrýho, aniž by si neudělal v rámci toho procesu i něco špatného. Že jo? A ty Američani, výhoda, jako, co si lidi neuvědomují možná tolik, je, že ta demokracie nebo prostě ten spůn, nebo ta demokracie zrovna ne, ale prostě. Um, ten, ten způsob toho myšlení, který ty lidi třeba v té Americe mají, tak uh, to samozřejmě zv, zvyšuje přes ty inovaci, přes tu, já nevím, vzdělání, přes, já nevím, všechno možný, Ačkoliv tam najdeš chyby úplně ve všem, tak prostě to zvedá standard pro celý ten zbytek světa. Zvedá to, no že prostě, kdyby jsi neměl tuhle tu svobodu dělat si, co chceš, a, a prostě dělat to, co ty chceš, tak prostě budeme dneska ještě líst po stromech a házet po sebe klacky. A to, protože a to je prostě... hrozně zajímavý, protože když se podíváš třeba pak na Čajnu... Čajna! Uh, kluci, Čajnu dám potom, jo? Teď jdu dám si svůj Čajnu. Já jsem dneska koukal, ty Varon, myslím, že na LinkedInu to bylo něco, takový video, kdy ukazoval, jak v minulých 40 letech prostě rostlo HDP napříč několika třeba top 10 zeměma, 40 let průže se to rostlo. A tak vždycky, Uh, hned jako první na, nahoře bylo prostě, bylo to do roku 2017, nevím, jak je to v, v tomhle roce, ale jo, bylo to, bylo to v, uh, až do 2017 a ukazovali prostě plus 40 lety, kdy jak rostlo prostě HDP. Na prvním místě vždycky byla United States hmm. a pod tím byla, nevím, Ně Německo, Francie, hmm. Japonsko. Japonsko bylo většinou no. druhý a byla bla, další země a byla tam China. Hmm. A China byla někde úplně jako dole, v top třeba, v top třeba 10, 15, tak nějak vždycky byla a teď jako v průřezu těch 40 let prostě nějak jako rostla, bla, bla, bla. A teď jako se tam střídali, většinou byla jako první jako United States, druhý bylo Japonsko, třetí Německo, Francie, něco takového, Kanada třeba. A najednou v posledních ty vole, sedmi, osmi letech, abych nekecal, prostě najednou China ty ve z 15. místa je druhá hmm. v roce 2017. A když si říkáš, ty vláda, jako, ok, tak jako není to úplně svobodná země, ty varo. No, To asi vůbec. N nějak, n nějak to asi funguje. A pak pak tady máš jako příklad třeba Indie, kdy uh, Indie je největší demokracie na světě, 1,3 miliardy obyvatel. Proč oni úplně jako nejsou na tom, jak třeba Čína? vzdělání. A, A je to, vzdě je to vzdělání? Že, že, vem, vem, promiň, jako jedny z nejlepších univerzit nejsou v Číně, jsou v Indii. No, to je jasný, ale kdo se na ně dostane? Tam, ty, věc, jakoby no, ty, ty, tyhle ty velké země mají problém v tom, že jsou moc velký, že jo? Prostě to není normální, a, tak, že máš... Tak, tak, tak Čína má víc, že jo? Čino, Čína, má víc. No, ale ne, o moc, ne. No, tak jako... jako... já si pamatuju, když jsem chodil na základku, učili jsme se v zeměpisu, nebo co to bylo, no, tak to že, se bavíme že o tom, Indie je má ještě... 900 milionů lidí a, Indie ještě... má, a to bylo, já nevím, 15 zpátky ne, a dneska má Indie 1,3 miliard lidí. Jasný, tak to, to se bavíme, ale o té době, kdy, kdy, byla Čína, ty třeba 15. v HDP. No já si myslím, že už je nás 8. Jednoznačně. No, ale to ne. 1,3 je pár let zpátky. No a nás už ale 8 miliard. Jako. Jo, osm nás je celkem. No, no, no. Pré já jo? si myslím, že jo. Ně někde jsem to teďka zaslech. Ty nevím, tak nevím. snad na to skočí skat Hele, staťák, ty ale... staťák, Takhle, když, když, odpětím. když někdo vždycky jako mluví o tom, že nás je už fakt moc, jo, tak já říkám, jako moc s jakým životním stylem. Hmm. <laughs> to je úplně jednoduchý. Kdyby... auto, tak je to průsled. To ani nebylo tolik hliníku. Hmm. To snad někdo i vyskoumal. Hmm. Jo, se nějaký vědec vinuje jako teorii konzumu hmm. jako z pohledu velkých čísel a no, jako vypočítával takovýhle různý... Já, já jsem někdy četl nějakou studii nebo něco, kde to právě počítali a říkali, že uh, kdyby... Kdyby všichni dneska na planetě se chtěli mít stejně dobře, jako se mají američani, tak bychom potřebovali asi 10 planet. Tam to prostě. je jasný, tak. Jako... To znamená, místa je dost, akorát otázka je pro jaký životní styl. Místa je dost, protože no. když, vezmeš, když vezmeš všechny lidi na planetě a každému dáš uh, tuším, že to bylo asi 500 metrů, nebo 250, 300 metrů čtverečních, nebo je prostě pozemek jako dostatečně velký na to, abys tam postavil barák. Veškerá populace světa se vejde do, Texas, do Texasu. Aha. Takže místa na světě je fakt hodně. Jako jo. To, no. jako, to není úplně problém. No. Tam je problém, nebo... Tam je problém prostě to, jak se všechno vyvíjí teď tak strašně rychle, ta, ta technologie a ten progres je tak strašně rychle, že ta společnost a samozřejmě i politika, protože politika je odraz společnosti, se, se prostě vůbec nestíhá jakoby držet tempo. Prostě. Ta, ta, jako my žijeme podle zákonu, který tady psali na brkách nějaký prostě chlápkové, já nevím, sto let zpátky, že jo. Prostě se a, a dneska to samý funguje, že jo. A... Hlavně já mám pocit, že vzhledem k tomu, že jsme ty zákony nikdo nečet, podle nich ani nežijem, my žijeme prostě podle Přesně. toho, co nám řekli doma, Přesně. podle toho, co si myslíme, že je správný, Přesně podle základ. toho, co cítíme. A až když je problém, tak samozřejmě někdo nám tvrdí, že neznal zákona, neomlouvá, já si myslím, že to je smysl. Že prostě, Ale... když někdo něco dá do zákona, co je smysl, tak Přesně. je to prostě je smysl a, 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 řídit se tím nikdo nemá. Jako člověk na tím musí přemýšlet úplně jinak. Jako zákony, většina lidí, lidi, kteří vymýšlejí zákony, Většina ostatních lidí považoval za lháře a zločince. Takže si nemyslím, že to je o tom, jako že bychom měli dodržovat zákony do posledního, do poslední tečky, ale že bychom měli dělat to, co je správný. Tak, přesně no. To je jako... Přesně tak, no. Přesně tak. Hele, já si myslím, že lepší závěr asi nevymyslíme. No, Tomáš se šel vyčůrat, tak jako... <laughs> Už je zpátky. No... Hele, Petě, díky moc, že jsi přišel. kdy Já tě... mám taky moziku, bylo to strašně příjemný. Kde, kde, vás lidi najdou? Na Instagramu, tam jsme říkali nad.cz 2 t No, u to přesně tak. A úplně stejný problém jako z o to. u stejný problém. A, Web je nad.cz. Nad, přesně tak. U to A obrážíte farmářský trhy. A... No, když teď už je bio, bio, a, a, a Zelené-beauty, eventy a tak. No. A, jo. a každopádně na tom na Facebooku, na Instagramu najdou všechno. Jasný. Ale tak jo, ještě jednou díky moc a díky, že jsi tam přišel. přišel. No jasně, příště přijdu i s <laughs> tak jo. Tak jo, dík. Čau. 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 Dík. Čau.